Zdravím všechny diváky Skutečného života, vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Míra Šmit, Já tě zdravím Míro, ahoj. Ahoj, zdravím všechny diváky Skutečného života, přeji příjemný poslech, krásný obraz a nějaké zajímavé informace možná. Děkujeme, super. Jak jsi trávil svátky, prosím tě, pohodička? No, jasný, tak nějak jako, jako vždycky, jako každý rok, ale já k těmhletěm, těm, těm těmhletěm svátkům moc vřelý vztah nemám, jo už uh, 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 hodně dlouho, už hodně dlouho, jo. Co se týče těch Vánoc a Silvestra vůbec, tam, tam mi to spíš vadí. A uh, to, co slavíme, tak je vždycky ten slunovrat, tak si uděláme oheň a takové věci, už je to taková tradice zažitá. Letos teda uh, se to vyšlo bez ohně, tak jsme si ho udělali jaká v kamnech protože nějaký jsme byli všichni chabrů, no, tak jsme seděli doma. A tak jako přivítali jsme nový rok, toho 22. ne, teda až, až na Silvestra, no, jak říkají, když vstoupí slunce do Kozoroha, tak, tak jsme přivítali nový rok a je to takový, je to takový že moje, moje, já nevím, asi Uh, vzpomínám si, jako, že jsem jako dítě svátky miloval. Jo? Já jsem miloval pohádky, já jsem miloval všechny tyhle ty věci. A s těma pohádkama se to jakoby trošku jakoby narušilo v době, kdy já jsem si začal uvědomovat, že jsou to herci. Že to není skutečná princezna, že to není skutečný princ, ale že to tam někdo hraje. Jako, jo? A to ti bylo A... kolik jako? Nevím, to to mě... 35, třeba... 40. <laughs> to ne, to ne, ale myslím si, že to bylo tak někdy, já nevím, třeba 10, 11 let. To už, se, to už člověk chápe, jako o co běží okolo něj a myslím, tam tam nějak mě ty pohádky přestaly úplně dávat smysl. Přešel jsem do kategorie fantazy, začal jsem číst fantazy, knihy a takovýhle, takže jsem opustil tu sféru těch pohádkových příběhů a ani dneska se na ně nepodívám. Do dneška nemám potřebu se dívat na tyhle ty věci, ale zase si pustím, že jo, něco, jo... Avengers nebo něco takového, tak si pustím. A e, jinak ty svátky, já se držím, je, jako z, z mýho pohledu, já se držím té lajny. Prostě lidi to slaví, tak já se k ním přidám, ale že bych v tom hledával nějaký smysl, význam, jo. To ani moc ne, teda. <laughs> hmm, rozumím. Jak to tam máš s počasí? Ty jsi zmiňoval před vysíláním něco s řetězama no. a stejně to klouže, protože tady už je jenom bláto a mokro. Ne, no tady, tady nachumelilo pěkně, 5 centimetrů tak přibližně, no a samozřejmě než se probudí dole v obci, protože tady nám to neudržuje silnice, ale tady to udržuje obec, tak to tady bude prostě nesízný. Co má dneska, to je dobrý, já, já jsem teda jako, jsem jezdí od toho DPD, taková holčička, taková bloňatá hubenňučka, tak já jsem říkal, já jí to nemůžu udělat, abych ji jí nechal jet sem, jako jo, protože to je horor, to je prostě zabiják, tak říkám, já tam si jedu dolů. Vyrazil jsem, byl jsem u auta a telefon zrovna zavolala, že už jede. Já jsem ještě ani neměl nasazený řetězy, nic, ne, naštěstí já mám ty rychlou upínací, jo, ten minutu, než je tam nasadíš, tak se je tam vrazil. Ale nejdřív jsem to zkoušel s jedním řetězem a já jsem se nedostal z místa, ty vole, to <laughs> je horor normálně. No, takže jsem musel nasadit oba, no, Do, jo, dobrý, ale je to mokrej, tuhej, takový mokrej, těžkej, hnusný sníh, jako, jo, a ono se ti to krabatí pod kolama, ono ti je to přizvedává, víš, jako je to nepříjemný, no, takže to auto ti prostě jede štort, no, prostě vrtí se, no, po... nedrží lajnu. A štortkolku jsi zkoušel ve sněhu? Bylo... No, čtyřkolku jsme teďka, ale ne ve sněhu, jako jo, ale teď dostala zabrat, protože mě došlo dřevo. Takže jsme jezdili, to byl, to, to byl nový rok jako blázen, proto, přesně nový rok. Tady byly takové do, dohody, jsme se dohodli, že tady před barákem se rostly jaký obrovský dva smrky, ne? Ale už umořili pomalu zahradu, jo, protože tam nebylo světlo tam nebylo nic, jo no a navíc všude je hličí, překyselené, to tady bylo, tak jsme říkali, jak je schodíme. A máme tady kámoše vedle a říkáme mu, on říká, hele, možná přijede kamarád, který to dělá, víš, jako ví to, že vyleze na ten strom a sundává to postupně, odřezává to. A my říkáme, jo, dobrý, pohoda, tak kdyby náhodou přijel, tak se s ním domluvíme. No, takže my jsme s Jirkovi jezdili na to dřevo, vozili jsme to dřevo, ještě jsme říkali, no a zítra ještě pojedeme přivezeme ještě jednu fůru a to už by mohlo stačit někdy do března. No a ráno já se probudím a jdu si zakouřit na balkon a tam nějaká veverka skáče po stromu a řešit větve. Jo. Já nevím, jestli někdo někdy dělal něco podobného, to je strašná práce. Jo. To jsou tuny, tuny jehlíč, jako větví jehličnatech, to všechno odvozit. Tyho. Takže náš nový rok, nebo před novým rokem, tak my jsme, ještě včera jsme to dodělávali, tak jsme makali jako šrouby. Tak jsme slavili prací. Ale jo, jako už je to odvežený, je to dobrý. Takže zahrada si oddychne. Okej. Okay. He, ty jsi zmiňoval ten slovrat, já jsem se o tom zatím s nikým nebavil, ale s tou bych se o tom klidně pobavil, pokud sám bude štít, pochopitelně. A na slovrat se stala v Praze taková dost zásadní asi pro někoho událost, o který se v podstatě nesmí mluvit. Jako jestli jsem to správně jakoby nacítil, že si ten mainstream udělal takový informační embargo na to, že když se o tom bude zmiňovat někdo jiný a jinak než oficiálně, že bude postihovaný. No, a je si o tom myslíš? není to taková jako známka toho, co nás právě čeká ten další rok, že na nějaký ty zase informace budou uvolovaný embargo, že no, to no, budou po alternativně a podobně? No, je to taková předzvěst těch věcí budoucích, ale uh, já jsem. Já jsem se na to díval, ano, je tam spousta nějakých sporných bodů, můžeš si o tom myslet, co chceš, jo. Ale aby to, aby to člověk nějakým způsobem ventiloval na veřejnosti, měl by mít jistotu o tom, o čem mele. Jo, neměl by prostě házet nějaký, nějaký informace, který jedna paní povídala, a všichni teď budeme si myslet, že se stalo tohle a tohle. Můžeme říct, že k tomu došlo, to ví všichni, že se to stalo, stalo se to 21. možná někdo špatně plán, ale ono zase 21. že jo, tak to je takový období, kdy bývá normálně běžně, že jo, sunovrat, protože 22. je jenom, když je přestupný rok, což byl loni, byl přestupný rok, tak to spadlo na... Ale 21. bylo v sobotu a to tam žádní studenti nejsou. Jako jo. Takže nevím, nevím jako nakolik si lze představit, že by to bylo a nebo nakolik prostě opravdu nějakému člověku hráblo, je bylo mu prostě jednoduše v kouli a, a, udělal to, co udělal. Okolnosti tam jsou jakoby spíš toho duchovního charakteru, protože, jak víme, tak filozofická fakulta tam se opravdu rekrutuje to nejhorší z té mládeže nebo z těch, z těch mladých, který tady je, jo, protože ty jedou opravdu už tu propagandu na vysoké obrátky, jako jo, což se, co se týká ekologie, taky hned nastartovali, že se musí zrušit zbraně, že zákaz zbraní a já nevím čeho, jo? Jo. Já jsem říkal, hele, Dobře, zakažte zbraně a já vám vymyslím dalších x způsobů, jak provést hromadnou vraždu bez pistole. Vůbec si k tomu nepotřebuju a zemře spousta lidí. Prostě jo, těch možností, když to někdo chce udělat, je nepředstavitelný hafo. Ta zbraň si nemyslím, že to je nutný k tomu, když chce, jako víme, že nějaká ta ale ženská najela nákladákem do nástupního ostrovku, že jo, a podobné věci. Uh, takže uh, ty zbraně v tom hrajou marginální roli úplně zanedbatelnou. Jo? Prostě ano, Někteří lidi mají potřebu prostě se ozbrojovat, někteří to mají z rozumných důvodů, někteří to nemají úplně čistý. Já myslím, ty, tam, ty máš taky, ne? Vztah ke zbraním, nebo ne? Ale já jsem takový jako pacifista, takže jako nepotřebuju, ale opravdu spíš čím dál tím, co stárnu, tak si taky uvědomuji nějakou jako ubývající jako fyzickou kondici třeba do budoucna nebo takhle, tak o tom uvažuji, že bych se jako legálním způsobem opravdu já no. ozbrojil do budoucna třeba. Nicméně tam se prostě uh, uh, oroduje. Oroduje se tam válka na Ukrajině a všechny tyhle věci a, a nemůžeš se divit, že jednoho dne prostě se stane to, že ta válka přijde za tebou. A zažiješ na, na vlastní kůži, zažiješ to, co se děje na té Ukrajině. Kdyby měli otevřenou hlavu, kdyby to byly myslící bytosti, tak by řekli: Hele, už asi jedeme na doraz, měli bychom se sklidnit, měli bychom se zastavit a zamyslet nad tím, co říkáme, co děláme, co podporujeme a tak dále. Ale protože oni prostě jsou zavření, nerozumí, nechápou, tak do té události nenahlížejí z téhletý stránky jako jo, že opravdu jestliže něco opakuje od rána do večera, tak se nemůžu divit, že si to do toho života nějakým způsobem byť takhle, takhle stupidním způsobem přitáhnu. A ten život mi ukáže, co co teda oslavuju, jo. Čem to vlastně toužím, jestli, že tady vykřikujeme, musíme posílat zbraně, musíme táhleto, no tak podívejte se, jak to potom, když se to stane, jak to vypadá doopravdy, jo. A teď ten národ samozřejmě v tom nevidí ty souvislosti, oni nevidí tu, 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 to, tu to, to propojení s tím vším, že nám si bylo pomyslně ukázáno, že jsme se měli zamyslet na těmahle těma věcma, no a, a co s tím teď? No, jako oni se nad tím nezamyslí samozřejmě a nezamyslí se nad tím nikdo od nich směrem z ani vláda, ani nikdo. Všichni si myslí pořád, že, že to je sranda. Teď se vlastně jako vysmáli tomu Rusku, řekli, jak byla to v zasedání té rady bezpečnosti, tak oni se jim tam vysmívali, že tam nepojedou, že nebudou... Je, no. V diplomaci je vždycky platilo a vždycky platí, že si nesmíš zavřít dveře. Nikdy si nesmíš zavřít dveře pro jednání. Diplomat, který udělá něco takového, tak si nezaslouží být diplomatem ani hodinu. Toho musí okamžitě vyrazit. A je jedno, jestli jestli si o tom myslím tohle, nebo jestli si o tom myslím to, protože kousek od nás je titánská velmoc, která, když se rozhodne, že převálcuje Evropu, tak ji převálcuje. A my si tady prostě hrajeme na to, že na to nás ochrání. Jo. Na to, který do dneška vyhnali ode všať, kam vlezlo. Ať to byla Sýrie, ať to byl Afghánistán, ať to byl Irán. Všude dostali na prdel vyhnali je tam odsud. Jo. Takže odešli se staženým mocasem. A my se máme spolehat na to, že tato, tato instituce nás nějakým způsobem je schopná ochránit. No prostě není, není. Jo. takže ta událost má různý takovýhle souvislosti, jaký kanotace, že mohli byste se nad tím zamyslet lidé, že válka je svině, že válka je svinstvo, neměli byste ji orodovat nebo oslavovat, neměli byste ani přát někomu, aby zvítězil nebo prohrál, ale měli byste si přát, aby ta válka skončila co nejdřív a aby byl nastolený mír. Jenže v naší zemi je bohužel to přání, aby se navzájem vraždili obrovský, extrémní. No a ono se to někde ukáže. Tak to prostě chodí v tom vesmíru. Jo. Jestli to bylo jenom o tom, že to tomu klukovi hráblo, anebo jestli zatím je něco, něco víc, je to možný, je to možný. Je pravda, že takových těch podezřelých věcí jako kolem je jako spoustu. Samozřejmě jako to byla otázka jenom času, než něco takového vyplave. Ke mě se samozřejmě taky nějaké informace dostaly. Něco bych řekl, že je hodně přitažený za vlasy a někdo hodně někde přehání a hodně hodní senzaci. Na druhou stranu jsou tam skutečně reálně věci, nad kterými jako, nad kterýma zůstává zdravý rozum stát a nemyslím přímo nad tím činem jako takovým, protože to se celosvětově děje. Jo, já si myslím, že bohužel, mě třeba nejvíc šokovalo to, že mě to nešokovalo. Že vlastně za mě to byla jenom otázka času, kdy se něco bohužel takového prostě stane i u nás, protože jak furt chceme patřit na ten západ, no tak pochopitelně tady budeme mít i ty západní výdobytky jakoby tohodle typu, takže jako nějaký extra velký překvapení to nebylo. Samozřejmě člověk je vždycky nasraný, protože to po každý odnesou prostě ty, dejme tomu, nevinný lidi a ty, co za nic nemůžou, za to, jak si ty nahoře vyskakují, jakým způsobem to vlastně vedou. No. Takže situace je zvláštní, hele. Je, co si... no, já... já to no, ještě dopovím, nicméně ta první myšlenka, která by mě měla napadnout v souvislosti s letím, je, proč se uh, masoví vrazy, vrazy rekrutují právě na školách. Jo? Uh, já už jsem četl někde, někdo už se tím začal zabývat a napsal, že s největší pravděpodobností za to, že inkluze a tyhle ty programy, které vlastně zavádějí na těch školách, a že to prostě způsobuje těm dětem, prostě to způsobuje obrovský problémy, že je to prostě tak rozstřelí, že prostě pak jim jednoduše jebne. Prostě jim, jo. A ještě jedna je tady informace. Já jsem se včera díval na Xavera, asi pět minut nebo deset minut jsem viděl kousek, na tu Karolínu s A ona tam, ona to brala jako docela to zesměšňovala, dělala si z toho srandu ale tam nějaký, já nevím, kdo to byl, jestli to byl nějaký minister, nebo někdo takový, nebo nějaký někdo z vlády, a oni tam fakt na férovku říkali, že to na té fakultě budou muset vyčistit. Normálně, že tam pošlou někoho, kdo bude to čistit od negativních energií. Takže ta informace mě fakt dostala docela, protože já jsem si řekl ty vole tam, tam je ještě něco něco, co nevidíme, protože oni fakt na férovku se zabývají tím, že by tam měli poslat nějakého prostě šarlatána nebo kněze, který tam prostě bude vymítat ďáblo tak to je slušný teda Jo? Co se týká té tý války, jak jsi zmiňoval, hele, myslíš si sám pro sebe, že skutečně tady u nás, když se budeme držet toho našeho českého rybníčku, jsou lidi, kteří vysloveně jako hraje do karet, aby jsme byli do toho otevřeného konfliktu opravdu jako vtažení, že by to skutečně jako chtěli? No, uh, já nevím, jestli oni to chtějí tak, jako aby tady ta válka byla. To asi ne, nevím, nevím. Uh, určitě, určitě to chtějí lidi, kteří to nemají v hlavě v pořádku, jo který to mají v hlavě prostě pomatený. A to je strašná spousta mladých. Bohužel, bohužel oni prostě nemají, nemají tušení, o čem melou. Ona, když bys to vzal z historického hlediska, tak ten systém funguje na základě těch vln, nebo na základě, který vlastně vznikají tím, jak, funguje, jak fungují lidské generace. Že jo? Takže oni vlastně vždycky, když je nějaká takováhle obrovská válka, jako byla třeba druhá světová válka, tak oni vyčkají, až odejde ta generace, která tu zkušenost zažila. No a ví, že pak už tady nebude odpor vůči tomu, vůči tomu že za, za, můžou započít jako další válku. To vidíš, že vlastně x let a po druhé světové válce, tak už můžou začínat války znova. Jako jo. A samozřejmě okamžitě začnou válku s Ruskem jo, protože to už je, to je jim po tisíce let, už je, je, je jim, Rusko trnem v oku, protože se jim za celou tu dobu nepodařilo Rusko porazit, jo. A to, to je to, co se děje, jo, že chybí, hele, když by si to vzal z evolučního plánu, a proběhne druhá světová válka a princip, jakoby evoluce říká, že zkušenost, zkušenost, kterou eh, zažiješ v rámci, v rámci nějaké události, tak ty musíš přenést na duchovní úroveň. Jo, to je jako ta první vlna, ta první úroveň, kde se ti ta zkušenost zaznamená, je hlava, máš jí v hlavě. A ty ji musíš eh, přenést v, pod, v podobě vlastnosti na bytostný já. A ta společnost, pokud se to nestane, pokud není ta zkušenost přenesena do té hlubiny té bytosti, do té hlubiny té duše, tak ta společnost na to zapomene. Jo? Kdyby ta zkušenost byla přenesena na to bytostní, na tu bytostnou podstatu, tak se to stane lidskou přirozeností a žádná válka už nemůže nastat, protože přirozenost by ta, by fungovala tak, že by tomu logicky bránila. Přirozeně by mu bránila tomu, aby vznikla jakákoliv válka. Lidi by byli postav, okamžitě by stáli proti ní. Jo, vůbec by se. Uh, nemohlo stát, že by si dostal někoho do armády, nebo ně, do ně, něco podobného, protože ta bytostná podstata by řekla: Ale když půjdeš do armády, tak budeš vraždit. Tak ten člověk by řekl: No, já nejdu do armády, bych vraždil, protože to už máme za sebou, to už skončilo. Jo? Ale ono se to nestalo. A ta zkušenost během té druhé světové i první světové války zůstala na úrovni paměti nedostala se do té bytostní podstaty. A to je právě ten problém. Oni potom říkají, že vlastně dějiny, který ten národ zapomíná, se musí zopakovat. Tak se stále opakují. A to je ten princip té evoluce. Takže jestliže se máme vodna učit válce, tak tu zkušenost musíme skutečně dostat do svého nitra. To, je, to znamená být a priori. A priori prostě říct ne, žádná válka mě nebude prostě tady jako les do hlavy. Prostě já nechci válku, jsem pacifista, zakažte to, zrušte to, prostě jo, rozpuste armády. Já vím, že to zní jakoby idealisticky, že to jsou jakovi. ale dokud se tohle nestane, tak my dáváme mocný nástroj k tomu, aby mohli zabíjet, aby mohli vraždit. A ten vesmír má takovej, takovej zvláštní, má takovou podivuhodnou vlastnost, že v určitý okamžik udělá stop stav, jako jo, protože určitá část lidstva už to pochopila, porozuměla, to jsou pacifisti, ti říkají válku ne, válku ne, a určitá část naopak pořád brojí eh, za válku, že porazíme Rusko. Ta nenávist je úplně nesmyslná. Z 99% těch, který tady vykřikují rusové, rusové v Rusku nikdy nebylo. A těch pár, který tam byli, tak si myslím, že zažili nějakou zkušenost, takže neřeknou, ale že to jsou prostě nějaký zlí lidi nebo něco podobného. Takže eh, ta, ta faleš a, a všechny ty věci, které se do toho promítají, to se odrazí v tom, že se to k tomu národu jednoho dne vrátí. Jakou energii vysílá člověk do prostoru, tak taková se mu vrátí. Jakou energii vysílá ten národ do, do toho okolí, tak ta energie ho nakonec prostě dostihne. Jo? A je fakt, že my se neumíme chovat jako přátelé vůbec k nikomu už v dnešní době, jo? protože ta vláda, to je banda debilů s odpuštěním. Jo? Podrážejí, jo? my jsme byli v té V4, a oni podrážejí nohy Slovensku, což jsou naši odjak od těživo, naši jakoby bratři, nebo jak to nazvat, prostě to je jeden národ. Podrážejí nohy Maďarsku, podrážejí nohy Polsku, protože oni prostě Amerika nebo já nevím, Evropská unie a podobní švásty a vůbec nejsou schopni vidět, jak se to všechno hroutí, jak to všechno odchází, jak se rodí nějaký BRICS a, a další věci. A my skončíme, jak to říkal tenkrát Jakeš, jako kůl v plotě. Jo. Prostě vlastně nás to tady nechá. A taková velmoc, jako je Čína nebo Rusko, tak nás chramstne jak malinu. Jo. Hm? A my už, no, no povídej. No, mně přijde jenom zajímavý, že jak jsi zmiňoval tu jakoby, utopii v rámci rozpuštění armád, nebo takhle, mě to přijde ne utopický, ale logický, jako. Vyště. Jo, to, to není jako nějaký jakoby, kýč, nebo jako jak už vás týdět, jako, je to jako jasný přece. Jo, kdyby se udělalo nějaký globální hlasování, kdo tady stojí o to, aby tady byly nějaké váleční konflikty, nebo tady byly vůbec nějaké armády nebo něco takového, teď ti řekne, podle mě, já nevím, 99% lidí, jste si to za prostě jako, tej, vole, ne. zbraně nasypte na hromadu všechny, tej, myslím, ty obrovitánský, samozřejmě ty korporace a tady to, postavte z toho, co já vím, lodě, mosty nebo něco a zdar, Obzvlášť, obzvlášť když, si, když si to dokážeš představit, tak tady máš prostě například atomové zbraně. A nukleární bomba, když si představíš válečný konflikt, tak proti sobě jsou jako třeba teďka na Ukrajině e, rusové e, s Ukrajincema, tak spolu bojují. A je tam nějaká fronta prostě. Jo? A teď si představ účinky atomové bomby, která zničí dalších 90 měst okolo. Jo, to tam prostě rozstřelí. To je zbraň globálního vyhlazování. To není zbraň na obranu. Na co to ty lidi potřebují? Jo? To je zbraň zaměřená na to, že ten národ bude vyhlazený. To není zaměřený na to, že my se bráníme, ale že vás vyhladíme. No si vole. To tam prostě vůbec nesmí být. Nic takového. To je věc, která vždycky zarážila, nebo jak se byla na tom robit, že na tom filmu. On mě trošku teda jako zklamala, jsem o to čekal malinko víc, ale jako zajímavý to bylo, to určitě. A zajímavý bylo i, jak tam rozkryvali skutečně jakoby jako z principu, když to hodně zjednoduším, tak se sešli, dejme tomu, největší myslitelé, jako té doby, až na pár výjimek, který moc dobře věděli, že se to účastnit nechtějí, na tom, aby vlastně vybudovali něco jako tu atomovou bombu, s tím, že ale věděli a při těch pokusech i riskovali něco, jako je třeba schoření atmosféry nebo podobně, na co třeba upozorňoval Einstein a takhle, proč se toho třeba nechtěl účastnit. No No, Což jasně, je úplně úlet, jo. My tady uděláme nějaký pokus, jako a tím jako riskujeme, že ano, je tam procentuálně nějaká šance, že v podstatě jako zanikneme všichni. A i přesto do toho jdeme. A to se na tomhle shodli ty nejchytřejší na tom světě. Jo. To, to člověk zůstává úplně jako, tak, tak to, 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 to jste teda géniové nebo úplný debilové, jako, to, protože to, to no přece je. nedává vůbec smysl, jako kdyby by, kdyby tam bylo, já nevím, 0,0, to je jedno, ale prostě nějaká naděje, že něco takového se může stát, tak prostě do toho snad kdo normální nejde, teda, z žádné okolnosti, jako Jo, kdybych ještě riskoval za sebe, že mi jako bouchne na dvorku ale auto a srovná to se zemí můj vlastní barák, tak jsem já idiot. Ale jakože takhle jako někdo, kde bude to pravidelgium rozhodovat vlastně jako za všechny. <laughs> to je když můžu, Já když jsem tenkrát, já jsem se taky jako na to díval a když jsem potom četl třeba, jak rusácí odpálili toho cara, jo, a ta tlaková vlna oběhla třikrát planetu a vlastně pohla planetou. Ona, oni vychýlili planetu normálně ty vole, co, co, jste záč, ty vole, vy magoři. Vy jste normálně opravdu psychopati, psychicky narušený lidi. To jako ne, nemůžeš říct, vy jste normální. Jo. To jsou normálně čistokrevní psychopati, jako jo, to, ty vole, tam, jenom když si představíš, co to zasáhlo za obrovský území, kolik zvířat zabili, kolik stromů prostě uletělo, jako jo, jak obrovský, ne, Neobyvatelný, údobí, o, o, jakoby území na několik set let vyrobili, neskutečný, co to je za hovada. A jim to jedno, jim to úplně jedno. Ale fascinující je pak tak třeba, třeba taková ta mapa, kterou dohledáš i na tom YouTube a oni jsou vidět ty jaderní pokusy, jak jako v průběhu času přibývaly. A máš to tam takový ty výšek, tam vždycky jako je ten bod. Ty, záble, ty, kdy... ty záble... no, záblesky, je. A pak to bylo, kam se hrabil ohňostroj, ty jo. Pak tady někdo bude říkat, že jsou petardy na hopno. ty se podíváš na ty petardy těch velkých, jako na co si hrajou, ty Nad, na tím si to nepozastaví. Ale Když... hlavně, aby si tady nehodil petardu. Když tomu vděčíme za to, co máme napsané na cigaretách. Hmm. Jo, protože tam začal, jakoby, když začaly uh, nukleární pokusy v atmosféře, tak uh, stoupl obrovským, obrovským, jakoby, způsobem stoupil počet rakoviny, množství rakovin. A oni potřebovali najít vyníka. No a nabízelo se, protože to bylo globální, protože to samozřejmě ten radioaktivní spad pa, spadal ale po celé planetě, no tak našli vyníka, všichni kouří, že jo. Takže v té době byl zahájený boj proti kouření. Jo, všude... A kdyby, kdyby všichni přestali kouřit, na co by to hodili? Co si myslíš, že by se našlo? Nevím. To, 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 nevím. Na, jako, to, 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 to nevím. Prostě něco by si museli najít. Já nevím, že? Že, že, že rakovinu způsobují brambory nebo kukuřice. Jako jo. Když si vem, jak plošně, plošně zakázali konopí, oni si vždycky něco najdou. Přitom konopí je nejneškodnější droga na planetě, jako jo, v podstatě, jo. To ti neublíží, jo, když, i když jsi totální hulič, tak maximálně jsi takový trošku jako vyzpožděný, jo, že ti to úplně, úplně v té hlavě nefunguje, ale nemáš ty stavy jako například po kokainu, po, jo, po, heroinu a podobně, po těchto těch drogách to nemáš to vůbec, jako jo. Naopak, v nějakých slabých dávkách, jako, tak to THC je vlastně tomu tělu prospěšný, že? Jo? No, proto se používají ty semínka, konopní a podobně. Nicméně rozhodli se ho zrušit a, vš a nikdo neprotestoval. Nikdo neprotestoval. Všichni to přijali jako fakt. A nejdůležitější, jako by průmyslová surovina konopí byla zakázána zrušena. Aby mohli aby oni vyrukovat s umělýma vláknama a já nevím čím vším, aby pokryli prostě celý trh na celé planetě, tak prostě odstřelili nejdůležitější konkurenci. Je to úletno. Když jsi zmiňoval to opakování té historie, tak vlastně v obou válečných konfliktech bylo zatím těch světových vlastně do toho zapleteno to Německo. Což pořád, ač nechápu vlastně jak, protože oni to mají nějak asi v nátuře, že dokážou opravdu jako ten systém nebo tu ekonomiku prostě jako nakopnout nebo restartovat, že zase jsou v popředí, jo, ač vlastně prošli dvouma válkama, která, který je měly ekonomicky jako tam zdecimovat a paradoxně zase jsou v popředí, dejme tomu, ne úplně ve všem, ale pořád bychom mohli brát to Německo třeba jako takovýho vůdce té Evropy v podstatě, jo, ne asi úplně, ale dejme tomu. Takže kdybychom si opakovali do třetíce nějaký válečný konflikt, dost pravděpodobně by to zase bylo v úvozovkách ta Evropa, kterou by zase jako táhla to Německo a zase proti tomu Rusákovi, že jo, ve finále. No, oni, tam je, tam je ten duch té historie, že jo, a oni budou neustále, neustále, neustále budou trpět a platit v takových vlnách, jakoby pomyslně, jo, když si vezmeš, jak po první světové válce, jak na ně byly uvaleny ty sankce a zákazy, a já něco všechno, pak to přišlo po druhé světové válce. A to začalo v době Karla Velikého, když oni začali pokřišťanšťovat Evropu eh, ohněm a mečem, začali zavádět křesťanství celosvět, jako by po celé Evropě. Eh, kdo se tím zabýval, tak ví, že tam byly prostě obrovský masakry sasů, jo, protože ty, to sasko, kde dneska žijou Němci, tak to bývalo slovenský území, jo, tam jakoby a, a tak dále, a tak dál. Takže oni tím vytvořili, když by to člověk měl říct, tak vytvořili tak negativní národní karmu, že oni budou žít v neustálém konfliktu, dokud oni ji nepřijmou, neuznají a nevyrovnají se s ní, jo. A to oni nikdy neudělají. A bude to pronásledovat celý anglosaský svět. Proto vlastně od té doby je ten anglosaský svět odsouzených k zániku. Po takových vlnách postupných se to bude neustále vracet, až nakonec to budou země, které nebudou mít z mezinárodního hlediska absolutně žádný vliv. Jo. Mně přijde zajímavý třeba z pohledu toho, některý, dejme tomu i duchovní směry, to vlastně jako zneužívají v rámci nějakého jako vyvolení jo, třeba těch slovanských národů, že ty jsou tady jako nejvíc tady v oku někomu. Ale podle těchto událostí, který zmíněš, ono to tak opravdu jako vypadá, že ty slovani tady prostě někomu strašně vanějí a že je potřeba se jich prostě zbavit. No, je tam, je tam je, zra, v rámci stvoření tak samozřejmě uh, potřebuješ na planetu dostávat uh, nejenom takový ty, který potřebují zažít tu hrubou zkušenost, ale potřebuješ uh, posílat sem na Zemi i bytosti, které mají, řekněme, uh, docela vys už vysokou duchovní příčku. A ty, tyhle ty bytosti s tou vyšší duchovní příčkou tak asi nemá smysl po posílat přímo do nějakýho, do nějaké oblasti, a kde se ta jejich duchovnost nemá jak projevit. Jo? A když bude takový člověk dělat někde v Detroitu ve fabrice, no, tak e, i kdyby byl, kdo ví, jak duchovní, tak jako, samozřejmě tam už žádné fabriky nejsou, ale už tam byly, tak a, ten člověk e, spíš bude materialisticky zaměřený. Když to ty slovanský prostory, nekonečný tady, jako jo, Rusko a tak dále, tak ty ještě neustále nabízely alternativní duchovnost. Jo? To naše pohanství tak nás nikdy neopustilo. Ono se to projevovalo tím, že prostě jsme rebelové, že lidi nikdy na to, ano, určitá skupina, ano, ale Společnost jako taková nikdy na tu křesťanskou vlnu příliš nenaskočila. A ono se to projevilo tím, že když to třeba porovnáme dneska s Polskem, tak Polsko je velmi, velmi křesťansky založený. Ale tady u nás to neplatí. A když by si jel do Ruska a do Maďarska, tak tam by si zjistil taky, že není až tolik silně zakořeněný to náboženství. Jo? No, a proto je pro tu bytost, protože je tady jako trošku víc svobodný prostor, je tady mnohem víc alternativ pomyslně, že ten člověk si může skutečně teď, obzvlášť teď, si můžeš volit, jestli chceš jít do buddhismu, křesťanství a tak dál a tak dál. Ještě pořád, třeba i v tom Rusku a tak dál, je to, je to svobodný, i u nás je to ještě pořád svobodný protože tu není rozšířený islám, který by to zakazoval, že by tady začalo docházet k nějakým náboženským rozporům, tak pro ty bytosti je daleko výhodný, velmi výhodné se rodit tady v těch zemích. To je jeden takový, jakoby. A ten druhý, a ten je naprosto zásadní, je, že jenom několik jazyků na planetě dovoluje plný duchovní rozvoj. Čeština patří mezi ně. Takže vyspělí duchovní bytosti se budou rodit tam, kde existuje dokonalý jazyk, aby se naučili tomu jazyku a aby se mohli uh, plně rozvíjet, jo. A uh, asi jeden z nejdokonalejších, tak bych řekl, že je čeština a slovenština, uh, hodně blízko už k tomu potom má ruština a tak dále, i když ta už je trošku zbytvořená, uh, maďarština, to už je úplně blud, to už je úplný nesmysl, jo, ale ještě polština, to je taky hodně blízko, jo, ještě pořád má, jakoby, hodně, hodně duchovní jazyk, no a potom jsou tady už jenom francouzi, italové, anglosasové a podobně a tam už jako nic, nula, nula. Ty jazyky v podstatě nevedou k vytváření dostatečný, vytvář, jakoby, jak bych to řekl, nevytváří dostatečný počet souvislostí, aby si tomu duchovnu začal rozumět. Ty můžeš být duchovní na základě víry, ale v podstatě nikdy nebudeš chápat, co to je. Takže z tebe bude vzorný křesťan. Jo? Hmm. Ale ty potřebuješ pochopit souvislosti toho, těch principů, těch dějů, těch procesů, které se odehrávají. A to ti žádný jiný jazyk, než ty naše, slovanský, nenabízí. A... Tak já s tím důkazem jsme my dva, že jo, právě v Čechách, jako, že tady Jasně. ta úroveň je opravdu vysoká, že? jo. A proto oni vlastně nechtějí vyhladit slovany a priori, oni chtějí zničit jazyky. To oni je zajímavá pot... věc. No, oni pot... no, oni potřebují uh, vymazat původní slovanský jazyky. Jakmile toho dosáhnou, tak se i z Rusů stanou Angličani, protože jestliže je přinutíš mluvit anglicky, tak se změní jejich myšlení. To je ví, třeba, co jsem pozoroval, a už to je dlouhý roky zpátky, jo? tak tady hodně byly upřednostňovaní třeba nějaké ty hvězdy, víš, ty, co napsali nějaký takový, ty, jak ono se to jmenuje, knížka, jako ty bestsellery. Jo, a ty tady měli třeba ty přednášky nebo tady A já, když jsem to buď čet, nebo jsem to poslouchal, to, tak mě to nepřešlo nic, jako z čeho bych si sednul na prdel. Jako. No. Jo, z těch počátcích jsi vykulenej ze všeho. jo, Pak se začneš tak nějak jako orientovat v tom, co má smysl, nemá, něco si zažiješ a tohle. A říkám, proč vůbec jako mají tu sledovanost? Jako, tady ty jako celebrity právě já jen z Ameriky nebo tohle, jo, to je ten duchovní mistr, duchovní no. Duchel, jasně, máš tam nějaký výjimky, ale ve směru říkám, hele, tady, ale kde, jaký druhý? Prostě jako ty, Bono. má i daleko zajímavější informace, jako, nebo poznání. Tam je, tam je, tam je prostě jednoduše daný ten fakt, že v Americe ty duchovní, duchovní, o, Jakoby, jak já nevím, jak je nazvat, to nejsou učitelé, to není nic, to je prostě, řekněme, snaživci, duchovní snaživci, tak vyrůstají v prostředí, které je naučí marketing. Tam to mají zmáknutý na největší úrovni a oni ví, že jestliže se mají prosadit, tak musí mít extrémně dobře rozvinutý marketing, prodej knih, všechny tyhle věci, což tady u nás nenajdeš. Tady, když ty děláš jakoby vysílání na, jako na, na, jo, jako na skutečném životě a podobně. No tak děláš jenom to vysílání. Reklama se týká, ti běží jenom v tom vysílání, ale oni vědí, že si tu reklamu musí nadspat všude možně. Ro, dostat ji do všech možných oblastí. A to tady nikdo neudělá nikdy. Tak, a protože je to daleko větší samozřejmě území, který je pokrytý angličtinou, než nějaký Čechy tady u nás. Jako. No tak samozřejmě se stane to, že je tam jakoby velký počet těch lidí, kteří si například knihu koupí jo? a tím oni mají daleko větší zdroje, než máme my. A díky tomu to oni mohou investovat do toho marketingu, takže dělají přednášky, obrovský jezdí po světě a všechny tyhle věci. Oni to mají pojatý jako show, daleko víc jako show, a to my nemáme, to my neděláme. jo? A bohužel obrovská část naší společnosti kouká na tu show. A ah, on má obrovský počet fanoušků. Podívej se, kolik lidí on má na Facebooku, tam má milion lidí, nebo dva miliony, nebo na YouTube. Jo, On tam má pět milionů lidí sledujících. Ten musí být opravdu duchovní, to je ten nejvyšší duchovní. Jo? No a on si jede ten svůj, tu svůj show. Jo? A ty nevíš, jestli je to z něj, nebo jestli to má dokonale načtený, jestli to vytvořila umělá inteligence, nebo nic, protože ty se s tím člověkem nikdy nepotkáš a nikdy ho nezažiješ. Naživo, jako to děláme třeba my tohleto vysílání. On to má všechno dokonale zpracovaný, připravený, udělaný, jo? ne, že si sedne k mikrofonu a začne blábolit a, a, a povídá a povídá jako jo. To oni vůbec nedělají tohle, jo. Uh, takže když oni už někam mají přijet, co by guru, velký guru, tak musí mít vytvořený zázemí, prodej lístků, prodej tále toho a ty tam přijedou za hvězdu. No, rovnou tam jedou za hvězdu, ne? že tam přijede jako Jarda Greenwald, vole, který si tam sedne a, a povídá si s lidma. Jako, jo. No a to, to je sféra, na kterou to lidstvo pořád strašně slyší. Jo? Protože člověk, který je oblečený do společenského oděvu, má lakýry, je navoněný, tak to je důvěryhodná osoba. To máme ještě z dávných dob, jako jo, kdy nevím proč, jo, začali lidi dávat najevo to svoje postavení společenský tím, jak se oblečeš, jak budeš vystupovat na veřejnosti a tak dál, jo. No a Díky tomu pak samozřejmě to vypadá tak, jak to vypadá. Tak ještě... Někteří našinci, dejme tomu, když to tak řekněme, jestli to vlastně vůbec našinci jsou, že? tím, že oni přejímají vlastně tady ty nějaký jako západní způsoby vlastně toho prosazení a myslí si, že to je vlastně jakoby ten způsob. Já myslím, že už v něm samotném je zakořeněný to, že vlastně člověk musí dělat kompromisy právě v rámci jako duše. Jo? V rámci třeba toho marketingu, že já jsem nenašel nějaký jakoby, způsob, který by tam byl, aby člověk vlastně nemusel podléhat nějakému typu toho kompromisu, který, dejme tomu, jako zaprodává právě tu duši, aby dosáhl toho úspěchu. Už jenom ta touha po tom úspěchu samotná je vlastně zvláštní, jako co toho člověka motivuje, aby byl největší, nejvíc, jediný. Víš, takový, jako, že to přijde jako zvláštní. A když to dělají ty Češi, tak mám pocit, že to je takový, my to prostě jako neumíme a mně přijde, že to je vlastně jako dobře že nám to nejde. Ač to tady pořád jako funguje, jasně, když chceš zvednout něco do nějaké jako roviny, tak to jsou nějaké principy, které ti budou fungovat, ale myslím, že tam jsou ty kompromisy, které tam člověk musí dělat a musí dělat vůči sobě. No, no, hlavně to není o duchovnu, to je prostě o obrovským balíku peněz, o vydělávání. Teď si vem třeba taková Doren Virtuene, ona vlastně, jo, ta dělala ty taroty a tyhle ty věci a to byla hvězda první velikosti. Ona dělala tarot elfů nebo co, stromů a vajglů v popelníku a já nevím, jaký všechny taroty ona dělala, jako jo, že si můžeš vykládat na co chceš. A pak najednou řekla stop, já jsem skončila. Všechno, co jsem řekla, je nesmysl. A já jsem křesťanka od dneška. A ty miliony lidí, který prostě tady prostě stáli v ten dav těch tleskačů a obdivovatelů, tak ji absolutně nezajímal. Ona si vydělala dost peněz a poslala je všechny k A to je... Já jsem se obával, že ty to dáš jako fůzuka, jako dobrý příklad toho, že se probudila a začala být poctivá. Já mám pocit, že jako naopak... No, to, ve skutečnosti to, to, to tak... Takové... Ve skutečnosti to tak je. Skoro, řekl že se skoro až zradikalizovala, ale v rámci toho křesťanství, když si potom přečteš něco vodní nebo takhle, tak říkáš ty vole, jako. Ona, ve skutečnosti to tak je. Je jedno, že se probudila do křesťanství, to si můžeme odmyslet. Jako, jo. Ale co to bylo do té doby? No, byl to podvod. Až teprve, když jí to seplo v hlavě, když jí to došlo, tak najednou se upnula k něčemu, co v podstatě, řekněme, hádě to, jaký chce, tak dává smysl aspoň tě to vede k nějakému hlubšímu zamyšlení nad duchovném. Jo, jako, já nemám rád křesťany, ale zase ne, ne, není možný apri, nějak odsuzovat nebo něco, prostě nějaká duchovnost v tom křesťanství je. Jo, není to úplně plítký jako prázdný. No a ona se konečně jakoby chytla aspoň něčeho, ale vem si, co těm lidem provedla. A když by si se dva roky předtím s těma lidma začal hádat o tom, že to je absolutně neduchovní člověk, že to je biznismen, který vydělává prachy na všech, tak by, tak by tě ukamenovali, normálně by tě sežrali zaživo. Takže ona jim to musela ukázat tak, že jim plivla do ksichtu. Ale to je docela ale dobrý příklad jako pro tu představu. Kdyby někoho zajímal něco jako zákon karby nebo takhle na nějaký duchovní úrovni, tak máš takový dal člověka, který dejme tomu, tam bychom se samozřejmě museli bavit o tom, do jaký míry by to prozření nebo ta její otočka byla opravdu jako, víš, jako z hlouby srdce, nebo jak to říct, jako, že to byla prostě opravdová. Tyve, jak, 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 se z tohohle člověk může vyjít? Já tam vyslově cítím i u ní jako, jako touhu v úzovkách nebo snahu jako zpytovat to svědomí, jako když člověk no něco jasně, pár, tak, no, no, tak, ty no, bola, snad, snad, mi to jenom odpustí. Ty no jasně, no prostě ono se jí ukázalo, nevím z jakého zážitku, co, co, že to, co dělá, že to je podvod. Že ona podvádí lidi, že jo. No a teď ona jako najednou jí to jako by začalo docvakávat. To může být událost, já nevím, že se dozvěděla třeba, že na základě jejího učení někdo spáchal sebevraždu, nebo já nevím, prostě nějaký, což my nevíme, to říkám jenom jako příklad, jako jo, nechyt, aby se toho někdo nechytl, jako jo. A nebo že se někdo zbláznil, nebo něco podobného, jo protože co si budem povídat, jako když uh, se podíváš na ty lidi, kteří uh, mají doma taroty, tak oni si vykládají i na to, jaký si mají vzít ponožky. Oni neustále jenom vytahují karty, ale jaký budu mít dneska den a už tahají karty, furt tahají karty. A ona jim doslova a do písmene, těma nejrůznějšíma obrázkama jim rozstřelí život totálně Oni se už nikdy k tomu duchovnu nedostanou, ale budou přesvědčeni o tom, že to je ta pravá duchovnost protože já si vytahuju obrázky. Jo, no a najednou uh, ty zjistíš, že, že si ty lidi oklamal, ty mojde. V obrovském masovém měřítku, že si je prostě podved, no, tak jako, no, tak ona udělala to, že odešla, jako ne, necháme jí spinkat, jo, ne, není to o ní, ale, ale, ale prostě je to, je to, je to něco, jo, no a to může být příčina toho, že se najednou, jako pro, duchovně probudíš z ničeho nic, Jo. Ale vem si, že i u nás, jak tenkrát, uh, víš, jak jsem to měl s indigovým zpravodajem, že, že na mě taky tam byl obrovský fanklub a všichni se. Na, já jsem si udělal jenom srandu. Jo, protože ona tam měla ten oltář na líhnutí jednorožců, ne? No a já jsem udělal oltář na líhnutí králíků. Normálně ten fanklub se do mě tak navez, tak se do mě pustil. A já jsem říkal, no a potom se stalo něco podobného, protože ona najednou zavřela Facebook, zavřela úplně všechno a odešla. A teď má jenom pár příznivců někde, který oni ní ví, jo, a všechny poslala k šípku. Najednou z ničeho nic, prostě jí jeblo nebo se jí rozsvítilo, já nevím, co tam přišlo, a najednou odešla pryč, úplně nechala to všechno ležet, tak jak to bylo, a je pryč. Jo, jo jsi... Jako já jsem ja. že jste byli v nějakém konfliktu nebo takhle, ale to, jak najednou zmizela vlastně z té scény a jakou popularitu do té doby měla, to bylo jako fascinující. Jako, slyšel jsem nějaký postup, jako, že vlastně si takhle eliminovala nějaký odpůrce, což je vlastně ideální, jak si založit nějakou jako pořádnou sektu s těma opravdu takovými pravověrnýma, no. že to mě bude spochybňovat, tak poletí, nechám si jenom prostě ty zapálený fanatiky. Jenom ty, ty, jenom ty svý, ty, ty svíno si tam nechám, je, jako no. jo. No, takže, ale já, ne, já o ní nic nevím, já, já jsem s ní dokonce, neměl jsem s ní dokonce ani konflikt, to se nedá nazvat, že jsem já s ní měl konflikt, já jsem si udělal vtípek, že jsem udělal na, na Facebook, že jsem dal oltář na líhnutí králíků, jo, hmm. protože jako jestliže někdo člověk věří, věří že když si dá na... Dřevinou, desku v pár kamenů, že se mu tam budou líhnout jednorožci, no tak jako jděte od duchovna, přátelé, vůbec se tím nezabývejte duchovnem, protože to není pro vás, dívejte se na pohádky, na večerničky hmm. a na celou tuhle tu sféru a můžete i s tím se dá být šťastný. Jo? Hmm. Ale duchovně. Já si pamatuju, moji verču, ta, ta, s ní byla trošku v konfliktu, nebo konkrétně byla v konfliktu s jejím obočím. To, to si pamatuju furt, no. jak mě to upozorňovala, to jí to nikdo nemůže říct, <laughs> jak verče nějaká jim to udělala maskérku. Tak ona je bulharka, jako, jo? nebo něco takového, takže to je jako uh, národní hrdost, to obočí. Aha, to vidíš, to jsem ani nevěděl. Tož. Jo, no, to něco jako Stalin a podobně, Brežně. <laughs> No tak to je Ale co se stane teda podle tebe s takovýmhle jako člověkem, jako který, dejme tomu, projde tou fází a ty si ale uvědomí, že byl prostě levák nebo podvodník a nedej bože, fakt stáhnul nějaký lidi sebou. Já jsem to měl podobně u, u čeho to bylo, to byla, to byla ne šambala, no nějaký takový, jako zasvěcovačky, hrozně, hrozně, hrozně známý, ještě známější než šambala, to si jich na co, to je jedno. A ty, jo, rejky, a lidi jakože z toho měli nejenom obavu, že zjistili, že to není úplně skvělý. A já jsem opravdu u nich poznal, jako na tom, jak na tom třeba v životě byli. jakože dokud si to jeli sami, víš, nějaký jako pro sebe a fungovali to, tak to vlastně bylo docela v pohodě. Jo? Bylo takový, hele, nějaký blbosti, ale nebylo to nic strašného. Ale jak už to učili druhý, ty to už byl úplně jiný level. Jako. No, jako no, jak už zasvěcovali ty ostatní, kam ty tady už jako. No, jenže jako. jen, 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 ono to je, Ono je to takový zvláštní, jako jo, protože ve vesmíru platí ukázaná platí, jakoby je takový základní princip, je ukázaná platí. A ten princip je postavený na, os, na, vůli, na vůli a zodpovědnosti. Což znamená, je úplně jedno, co ten člověk nabízí. Záleží na tom, pro co ty si přijdeš. A jestliže si jdeš pro faleš, pro podvod a pro tyhle ty věci, tak to najdeš. Tak prostě naběhneš tomu člověku přímo na lopatu. A tobě to má ukázat, že děláš něco špatně. Ne tomu člověku. Tobě to má ukázat, že jsi udělal něco špatně. Že něco v tobě je zatraceně blbý. A oni jsou to takový jako majáky, takový ukazatele, protože oni, když by si se podíval, jak jsou takový rozesetý tou společností, a při tu, přitahujou k sobě takovou tu skupinu, neříkám neduchovních, neskušených. Jo? A ty neskušený se spálí, velmi silně se spálí. Ale oni to berou jenom přes tu finanční stránku. Oni by měli říct, položit si základní otázku, v co jsem to tedy věřil, že jsem se nechal takhle napálit. Jo? Vem si, že to byly obrovský sumy, co oni za to chtěli, za tu šambalu, za svěcení a za rejky. Já jsem se vždycky smál, já jsem říkal, jak chceš někoho zasvětit do města. Šambala je posvátný město, že jo? Někde tam, ale v Indii. Tak jsem říkal, jak jak můžeš zasvěcovat lidi do města? Jako, co to je za blázinec, jako jo? Bohu zbavit a, za, za pár stovek. Jo, a přesto tam to, obrovský dav lidí se nechal napálit a naběhnul si na lopatu přímo a Těm lidem to mělo ukázat, je to špatně, tohle je špatně. A jestli, že to pochopili, tak se může stát, že ten člověk, který dělal tuto špatnou věc, tak si připisuje plusy, protože je dovedl k pochopení. On jim ukázal, co dělají špatně. Jo? No a to je už zase jiný level. Najednou se na to můžeš začít dívat úplně z jiný stránky. Co je to teda za bytost, která přišla a ukazuje lidem tyhle ty věci? Jo? Samozřejmě ano, asi to nebude příliš charakterní člověk. Jo? Řekněme, že bude dostatečně vzdálený v duchovní sféře, ale bude tady nějaká síla, která ho inspiruje k tomu, aby dělal to, co dělá. Aby se stal on sám tím ukazatelem. Teď jde o to, co, jaká ta síla je, kdo to je. Je to stvořitel, je to, je to čert, ale satán, nebo kdo to je, že jo? Protože je to jako vnuknutí. Ten člověk se najednou z ničeho nic rozhodne, že se pustí do duchovna a bude dělat takovéhle věci, jako jo, bude dělat šambalu a bambalu a já něco. No a najednou, jo, je tady strašná spousta podvedených, napálených, teďka po určité době, teď vidíš jako rejky a to je všechno pryč. Kde se ženeš dneska člověka, který dělá rejky? To zmizelo úplně, jako jo. to, to, to skoro lidi <laughs> jo, to nikdy nefungovalo, jako jo. Uh, ano, samozřejmě pro spoustu lidí to byl návod, jak pokud ji mají v sobě, tak to byl návod, jak předat léčivou energii. Ale musel ji v sobě mít. A oni říkali, já dělám rejky, ale předávali léčivou energii, kterou v sobě nesou. A je jedno, jestli tomu budeš říkat hadí síla, rejky, cokoliv chceš, říkej si tomu, jak chceš. Jo? Protože to, rejky to je jenom slovo. Ale ta energie, ty seš nosič, ty energie, ty jedinej cítíš, jak ta energie v tobě funguje, jo? Ale ty sám o sobě nevíš, jaká ta energie v tobě má jméno. Ne, prostě energie v tobě, jo? No a ty si řekneš, já ji půjdu použít, tak ji začneš používat a ono možná to začne fungovat, protože skutečně v sobě neseš léčivou energii. Takže najdeš pár lidí, kteří skutečně dokážou ti pomoct, třeba že ti přestane bolet hlava nebo něco podobného. Ale toho nemá s tím, blábolem, s tím nesmyslem to nemá nic společného. Jo. To je, já vždycky říkám, to je podobný jako ten, jak on se jmenoval, Priznic, ne? Priznicově lázně, on vlastně založil lázně, to láznické město a fungovalo ty lázně. On vymyslel nejrůznější procedury vodní léčivý a ty lázně byly věhlasní, sem jezdili do, do, do priznicových lázní, jezdili lidi z celého světa až do jeho smrti protože pak se ukázalo, že on byl schopný předávat léčivou schopnost, kterou nesl v sobě, tak ji předával skrze tu vodu těm lidem. A jak on zemřel, no tak to přestalo fungovat. Spousta z těch procedur najednou nebyly funkční, protože nebyl priznic. Já jsem si vybavil jednu paní, která u mě konkrétně na rejky byla a byla to zajímavá zkušenost, protože ona se bála, když projde nějakou konzultací a <coughs> budeme se o tom bavit případně, jestli jako to má nebo nemá smysl, nebo jestli uděláme nějakou očistu, jako že si to člověk jako zbaví nějak nebo něco takového. Takže vlastně přijde o to, co se vlastně do té doby jako naučila, to je prostě cítit energii právě v těch rukou. Jo? Že to u ní bylo takový, že to prostě jako fakt je pro ní hmatatelný důkaz něčeho takového, že něco podobného existuje. No i, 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 tak do toho vlastně šla a ve finále jako se dostala jenom k tomu, že se ta energie jako z jich, jak ona sama popisovala, z několika násobnila. Že jí to spíš vlastně naopak brzdilo, což potvrzuje to, co říká, že ona vlastně, dejme tomu léčit, uměla vždycky, potřebovala k tomu nějaký oslý mustek, aby to dokázala nějak popsat, nebo jí to zvedlo sebe důvěru, že je to jako... No to, jasně, to, že jasně. to zkusit. Tak si našla pracovat a pak, když si dali pryč ty mantinely, který jí zase najednou to vytvořilo, to, co se naučila, že jí to neposunulo, ale už ji to degradovalo naopak, aby se dál rozvíjela, Váčně. tak se to teprve rozjelo naplno a už to potom bylo to v pohodě, protože tam byla sama za sebe. Že? Je to tak, jako jo. Takže, e, e, v, když to tak vezmeš, tak vidíš, že ten člověk, který tam, i když my řekneme, hele, je to podvodník, tak třeba v tomhle případě jí dovolil, aby ona si něco rozjela sama v sobě. Jo? Takže ono to není černobílý. Jo? Jo, je to zajímavé, se to udělat, podívat i z jiného úhlu pohledu. Z tohohle úhlu pohledu by mě zajímalo ten člověk, o kterém se tomu bavíme, že je zprostředkovatel zkušeností a vlastně tím naplňuje nějaký svoje poslání, i když to pomáhá těm lidem třeba zažít přes ten stín nebo něco takového jako fojky, nebo že jim, že jim prdel, ale oni si díky tomu skutečně jako posunou. On sám o sobě, a tím, že naplňuje tu cestu, on bude šťastný? No on, on, uh, on si naplňuje svou cestu a to bychom my museli vědět, jaký jeho je životní cíl. Hmm. My bychom museli do toho člověka vidět. Uh, uspokojuješ svoje ego tím, že ti všichni věnují pozornost. Uh, chceš si nahrabat prachy a je ti jedno, co děláš. jako jo. Ale je fakt, že skrze to, čím on je tak ta inspirace z té vyšší sféry prochází do tohohle z toho světa a on se stává tím vykonavatelem něčeho. Něčeho, jo? A co si budem povídat? V tom stvoření platí, a týká se to evolučních sfér, ve kterých my žijeme, že nejsilnější podnět pro vnitřní rozvoj je negativní zkušenost. Pozitivní zkušenost tě neposouvá, Jo? Neposouvá. A pozitivní zkušenost funguje jako potvrzovač. Jako, jako, když dosáhneš eh, nějakého stavu spokojenosti, tak, eh, tak ti to říká, že jsi to udělal dobře. Ano, dosáhl si nějakého cíle, který jsi si přece vzal, tak je to správně, je to dobrý, máš stav spokojenosti. Ale jestliže se máš pohnout z místa, tak musíš být s něčím nespokojen, aby si na sobě začal pracovat. Něco se ti nesmí líbit. Jo? A proto je to univerzální princip, platí i na téhleté planetě že ty lidi vždycky jakoby ten duch té evoluce napálí přes negativní sféru. Vždycky jim to dává přes negativní sféru. Přijdeš o peníze, poškozíš si, jo, máš špatný zdraví, máš něco takového. A teprve to funguje tak, že to toho člověka zač rozhýbe, že se začne o něco zajímat, že se začne o něco starat. Když bude ve stavu spokojenosti, nemá důvod cokoliv změnit. Je jo. pravda, že si vybavu. Myslím, že Jung to zmiňoval dokonce, že říkal, že vlastně nic, co se mu v životě podařilo, ho ve skutečnosti neposunulo. No, jasně. Jak <laughs> když člověk jako zamyslí, no tak když si někdo povedlo, tak to tě posunulo. Ne, to, to, to se povedlo. To, to, to... To, se, to se povedlo. posouvá tě to, jako je ta negativní zkušenost tě posune. Jo. Takže je paradox, když vlastně většina z nás tady touží o nějakých pozitivních prožitcích, tak vlastně většina nás vyvolává do toho prostoru vlastně tu energii, jako v rámci stagnace. Že? Já bych rád takrát stagnoval, já už bych se takrát neposouval. No, ono v, v rámci toho duchovna, a my dospějeme někdy dřív nebo později, je, je, je platí to pravidlo, že ty nemáš pomáhat, ale máš inspirovat. Což znamená, máš vybízet lidi k následování, máš jim dávat dobrý příklad, ale nemáš za ně cokoliv vykonávat. Jo? To je takový základ, jo? protože ty vlastně ani nevíš, co pro toho člověka musíš udělat, aby on porozuměl, aby pochopil. Jo? A on. K tomu může dospět pouze na základě své osobní zkušenosti, což znamená na základě cesty, kterou on sám si zvolí. Jo? Takže ty potkáš na ulici v Žebráka a samozřejmě dáš mu třeba na cigára, Dobře, tak to je takový, jako jo, ale nesmíš ho se pokoušet z té ulice dostat, protože to je cesta, kterou on si vybral. To je jeho osobní zkušenost, jo? A když ho z té ulice dostaneš, tak okamžitě zjistí, že to je obrovský průser, že si udělal obrovskou botu. Že ten člověk se začne chovat jako parchant, jako parazit a já nevím, co všechno. Jo? Na té ulici je politování hodný, ale to politování hodný je tam jenom proto, že je na té ulici. Ve chvíli, kdy z té ulice odejde, tak budeš s ním zažívat jenom obrovský zklamání. Ten člověk není připravený z té ulice odejít, dokud to nedozraje v něm. Ne, kdy ty se rozhodneš, že mu pomůžeš, ale dokud on nedojde tak daleko, že si uvědomí, že z té ulice může odejít. My jsme se o tady tom bavili zrovna včera s Verčou, protože mě to připomnělo nějaký téma, nevím, Verča s něčím přišla, si něco viděla nebo takhle. A my jsme se o tom kdysi dávno bavili s mámou, že? protože moje máma pracuje na LDNC už dlouhou dobu a vždycky zastávala takový to, že prostě, aby mě nepřinášela do života starosti, tak až bude v nějakém určitém věku, tak ji mám do nějakého takového zařízení jako zavřít, aby jsme od ní měli ten klid, aby nás jako neobtěžovala. Ne? Já se s tou vždycky smář, říkám, hele, stejně až bude tady ten věk, tak potom v tu chvíli budeš uvažovat jinak, že jo? jo <laughs> to říkáš teď samozřejmě. To je zase mě jako, jako ne, smál ne. nebo tohle. Ale já jsem býval v té, asi to bylo takový to období kdysi a mě těch lidí bylo strašně líto, pochopitelně, jo, protože jsem za nimi chodil do té práce a teď tam vidíš prostě ty nemohoucí babičky a dědečky a jsou tam sami a rodina nikde a teď oni tam mají být jenom na chvíli, ale teď jsou tam dlávno, protože nikdo nechce zpátky a takovýhle. Já říkám, jak tady můžeš být v tomhle prostě prostředí, jako denodenně prostě pozorovat. Tak za první si zvykneš, za druhý humor, že jo, když je tam prostě už, už roky. Ale za třetí mi jako docela otvírala oči ve věcech, které já jsem nebyl ochoten přijmout. A ona říká, ty lidi jsou tady ale protože jsou zlí. Ty ani nevíš, kolik je tady zlejch lidí, jako vysloveně zlejch. Které, no jasně, který třeba já to jako na schvály, nebo tohle. A ta rodina je z nich zoufalá prostě. Jo, a, mm. říká, a kde jsou ty ostatní takový ty? No, ty jsou s těma rodinama, ty hodný. Jo, ty jako, no, A oni jsou o to víc jsou ještě jako neříkám, že všichni samozřejmě, jo, ale jasně, o to víc no. jsou ještě tak jako zapšklí právě protože teď je odložili. No proč je odložili? Protože je nikdo neměl rád během toho života, protože no, jim dělali jasný. ze života peklo třeba. Jo, jo. V rámci toho, jaký byli rodiče nebo prarodiče, nebo tohle. Ale to my jsme měli. Jako no ale já jsem to taky zažil, my jsme měli takovou anabázi, protože já jsem vlastně byl s maminou sám, musel jsem se o ní starat. A ona měla tak zdravotní stav, který byl opravdu obrovský průsarový, protože ona potom už zapomínala, takže ona někde se zastavila a už nevěděla, kam má jít, jako, kam se má vrátit a podobně. A nebo se jí měla, a srdce se jí zastavovalo, občas měla špatné špatný srdce, tak ji vždycky sebrali a odvezli do nemocnice. A jednou mě nemohli sehnat, tak ji odvezli do LDNky a já jsem se tam byl podívat, jako jo. No ty krás, to byl, já jsem tam pro ní byl, jako odvést, jo. A to byla, jako, já to... jo, protože já samozřejmě patřím k lidem, který by ji tam nenechal, jako ani za boha, jako jo. Prostě to se nějak udělat musí, jako jo. to nepřipadá v úvahu, že by si ji tam nechal. Takže jsem ji tam moc odvést a pak se Segrou jsme to dali dohromady a dali jsme ji do domova s pečovatelskou službou, takže měla postaráno opravdu. Ale je fakt, že to nešlo. Prostě ne, nešlo to, protože kdyby si toho člověka musel spoutat, přivázat k posteli, uh, jo, uh, když jedeš do práce a pustit ho až když přijedeš domů a podobné věci, protože jinak normálně se sebrala, někam šla a byl průseb, jo, a tak dál. Takže se to muselo nějakým způsobem vyřešit. A já vím, že spousta lidí uh, nemá tu snahu to řešit. Jo, nemají, jo, protože nakonec ty rodiče si vychovali děti, které jsou jejich obrazem. Jo, takže oni možná i ty děti jsou tak trošku zlí potom. Jo. No já si ještě jednou udělám asi rozhovor s, s historkama z LDNky, anebo právě z domu s pečovatelskou službou, protože tam pracovala v oboje Takže sám mám zkušenosti, já jsem tam třeba dělal prospešné práce veřejně vlastně, jako v tom pečovateláku. A kde tam to bylo ještě docela v pohodě, protože tam byly často chodící společenská místnost, nějaký akce, tam je třeba máma říkala, nepouštím dětky sednout v autě, nebo teda v autobuse to oni jenom dělají, že nemůžou. Pak tady máme taneč, taneční večíry, to bys čuměl. Jak, jak, jak to, jak to roztáže, v jakých jo. jsou kondici. A pak tam dělá chudák, že nedojde autobus. Říkám. No, tam, hele, tam, a, asi, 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 tam, jakoby opravdu takovýto to přísloví, který jako tě míjí normálně, když ho slyšíš, tak tam nabývá opravdu té tvrdé reality, že s čím kdo zachází, s tím také schází. Jo. Tam, tam, tady, je to prostě, ta nejtvrdší nejhorší, realita. Nejhorší tam je jako ten všudy přítomný opravdu jako zprat, protože hodně lidí tam pleny a tohle. Asi si se že jsem měl právě v rámci těch prospěšek tam žá, žárovky přímo v místnosti, kde se uskladňovaly ty pleny. Ty vám že prostě to jako fakt nedám. Jako. No, to, byl teda, no. to, byl velký úlet. No. A teď návno jenom takový ty nej, nejbližší historiky, co, co, jsme teď slyšeli, tak, tak, paní úplně jako značením tak mamince jí oznámila, a se jde podívat, že jí uplácala sněhuláka. Samozřejmě mi mm. uplácalo právě z těch výkalů, co si vytáhlo no, těch, no. těch tlenek, že jo? Ale jako s radostí úplně, podívejte, mám tady pro vás dárek, udělal jsem si je vláka, dřív, Tak vláka. Dřív to, dřív to dělali hospici, ne? No, ty, mm. no řádový sestry. No vidíš, na, třeba na to bylo to křesťanství docela dobrý, že jo? A mm. komunisti to samozřejmě vyhubili, ty to vyhladili tady, zakázali. A říkali, že ty sestry, protože to měly vlastně jako poslání, že to byla ta nejlepší péče, o ty, o ty, o ty nemocní lidi, o tyhle ty případy. Hmm, hmm. Že ty byly jediný, který to nějak dokázali udržovat. Když se mě tak poslední byl prej týpek, co si vytáhl sám cévku, a si ji začal jako pít, jako z toho pitlíku, ne? A prej málo přišla za ním a říká to, ale není čajíček. <laughs> Víš <ho prejí> tam... <laughs> Tak si to ještě naklepejte, budete to mít s pěnou, protože tam musíš humor, že jo. Říkám, to je ale zase ten osvícený přístup, jako jo. Když někdo plácá sněhuláka, hm, děkuju, ten je pěkný, ale to musí samozřejmě uklízet a tohle. To no je přístup. fakt, fakt, že já jsem tam zažil, já jsem tam přišel a teď nebyla to nejlepší LDNka na planetě asi. Jo. Tadle musím teda tak... říct, že jako fakt dobrá a vyhledávaná, což je taky ještě jako jiný rozdíl. Jo, protože já jsem tam přišel a teď jsem viděl maminu, ona byla takový úplně, úplně tintítko, jo, ona vážela, ona byla prostě už, už hubená, strašně hubená. Ona vážela 40 kilo, jo, a jo, já nevím, 45, prostě hubenouček a, a já tam přijdu a ona na sobě kus hadru, prostě to se nedalo ani nazvat pyžamo. Podvázaný obvazama to měla, aby to na ní vůbec nějakým způsobem drželo, jo, a já tam přijdu a koukám na to a říkám, jo, ty vole, vy si děláte prdel, normálně, ty vole. Říkám, já vás tady hned zabiju, všechny vás tady zabiju, ty vole. Uvědom ty, ty vole, takhle se staráte o mou mámu, vy ty vole. Ty no a teďka uh, tam nějaká paní tam seděla na židli, kus od nás, no a teď samozřejmě se pochcala, ne. A teď tam ta šla, ta sestra teď tam začala, ty se zase pochcala, ty krávo! Jo, a já jsem říkal, no ty piče, mám jeden, jeden, hned pryč. No, no co, ty, to je drsný asi, no. no. tak jsem říkal, tak tam, tam skončit, ty vole, to chceš, to chceš. No. Já si myslím, že ono tady Markétka, když tady taky píše, že tam chodila, že měla taky maminko a že tam byly jako moc milí dědečkové babičky a takhle, já si myslím, že to je i o tom, jak ty vnímáš vlastně ten svět, já jsem tam taky do té doby, než mi vlastně doslova máma otevřela oči tím, jak mi o tom vyprávěla o těch zkušenostech, taky vlastně viděla jenom ty chudáčky. A pak, když hmm. jsem to vlastně jako slyšel, tak jsem najednou začal vidět, jako by mi jako tu realitu i z té druhé strany. Víš, že jsem neviděl čistě jenom černobílé, no, že tam jsou jenom ty chudáci starý, prostě jako, jako nemocnice, odkládají ty hajzlové. Ale jenom, jo, a, jako, jako, jako náštěva nezažiješ, jako by to peklo. To a já docela, vůbec. jako i rozumím těm, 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 třeba těm sestřičkám, který tam dlouhodobě pracují, že jsou na prášky, že jsou na nervy, že to nedávají. Já Sám za sebe můžu stoprocentně říct, že by to nedokázal, já bych to nedokázal, takže se ani nesnažím odsuzovat za to, že jak to kdo vede, jak to kdo dělá, to je na každém člověku, jako, ale vím, že když jsem tam přišel, že pro mě to byly hruzostrašné zážitky, jako, jo, takže to byl masakr, jako jo. No, mě, jestli ještě si pamatuju jedno, tak to jsem taky byl v šoku a to je, hele, já nevím, třeba deset let zpátky, jo? Ale že tam právě jako někdo zemřel, že? Což je tam taky často poměrně, když jsi v kontaktu no. s tou smrtí třeba, nebo že to tuší, že tam někdo je blízko, nebo tam opravdu ty nemoci mm. jsou třeba závažné, nebo takhle. A teď já jsem z toho byl smutný, já to jsem tu paní vůbec jako neznal, jenom prostě, že jo, paní na čtyřce něco, kam je, mm. týno, to máte tady tohle. A oni nějak, že, jí, že jí nechali nějak díl čekat v úvozovkách na to, než přijde někdo nějaký lapiduch nebo co. Mimo jiné, to jsem se teda taky dozvěděl, to byla dost zajímavá věc, jak fungují moje pohřební služby, moje podplácení, aby vám volali a tady to říkám, ty to stát, ani jako takhle, jestli kšef, to je zvrtvole, má normálně, říkám, ty vole, to je dobrý úlet, jako to máš furt, píšek jak farmaceutický firmy předepisují naše léky, tak pohřební služby posílejte nám nebo štíky, říkám, ty No jasně, no, takže fakt... jsou to soukromí organizace, tady taky holky chtějí něco takového Prost, založi... založit, nějakou takovouhle, jo, protože ta jedna holčina tady od nás, tato vnímá jako poslání starat se o tyhle si postižený, takže ona chce mít nějaký takovýhle ústav, no a to, ale to jsou soukromé organizace, ona teda na to asi má peníze, má na to prostředky z nějakého dědictví třeba, nebo já nevím, ale, ale já bych do toho nešel, já bych tohle nezvládal vůbec, vůbec. A proto jako je to téma, kde říkám, ale tam si každý musí šáhat do svědomí, proč to dělá a jak to dělá, jako jo asi by tam neměl být člověk, který to bere jenom jako povolání. Jo, měl jo. by tam být někdo, spíš někdo, kdo v tom jakoby pocítí nějaký poslání. Jo. No ale pointa byla ve finále, že si z toho máma vlastně jako dělala legraci, ne? Že jako, aby, aby nás nepřišla strašit, když tam bude moc dlouho, nebo co já říkám, ty, jak si z toho můžeš dělat legraci? Říkám, to musíš jako, to musíš brát zauhodem, jako, to chceš ale... jinak jako, dělat. Mně ty... to, je... vlastně, to vlastně, přišlo neúckivý, dneska to chápu, Dneska tomu, dneska tomu rozumím, ale v té době mi to přišlo prostě jako zvláštní, jak se kdo vlastně vypořádává vlastně s takovýmhle situací. A vlastně ten humor tam fungoval vždycky. Ale ono, tady mluvíme o LDNC, ale právě třeba jo, ta kámoška nějaká, tak ta jezdila po těch domácnostech, kde jsou tyhle ty, jakoby ty ležácí a podobně, jako jo. A oni to mají i doma. To není jenom ta nemocnice. A jako jo, a říkáš, kolikrát je to šílený. Je to šílený ten humus tam, jo, ten smrát normálně jo, přijde do bytu a tam třeba pes a, a nasráno za dveřma, nikdo to neuklízí, je to tam, leží to tam prostě. Jo, to prostě peklo na zemi. <laughs> Pryč od toho tématu, jako jo, je to, je to jo, jo, jo. já mám domluvených pár rozhovorů, které budou zajímavé, ať už třeba paní něco dělá na Áru nebo takhle, tak to je hodně blízko smrti jo. a tohle, ale necháme to na samostatný v tajtom. Ale jo. tady Honza zapíše, že sněhulák pobavil. Mě teda pobavil taky <laughs> to nadšení. Jako, mám pro vás dárek, sníh nebyl. <laughs> Hovna byli. <laughs> tak tady máte. No, tady u nás teďka jako sněhudosti, sněhudosti. A já jsem teda zvědavý, až mi teda zvětra povezou ten nadměrný náklad, jak se sem dostanou, protože já to, já to do toho auta nedostanu, podle mě. Je to moc velký, uvidíme tak doufám ale kdybych se tě zeptal, jak ty třeba vidíš ten následující rok, nemyslím nějaký predikce ale, tak, ale ty sám o sobě, jako těšíš se na ně, nebo si říkáš, že hele, to trošku zahopno já, já, já to řeknu takhle se stvořitelem je to těžký jako jo, a očekávat, očekávat, že on bude iniciátor nějakých dějů a nějakých procesů, tak je naivní, řeknu naivní velmi naivní, jo takže on miluje ne, jsou nastavený pravidla dějů. A ty pravidla dějů ti říkají, stane se tohle a stane se tohle. Jo, jako, ale on do toho nebude zasahovat. On to nechá jak na tom přirozeném běhu událostí. Takže ty nemůžeš predikovat přímo, že k tomu dojde příští rok. Ty víš, že k tomu dojde. Ale říct, hele, tenhle rok už teda jako bude ten zásadní, ten bude ten zlomový a všechno tady odsud už jakoby, jo, ty události budou já můžu říct takhle, jo, trajektorie evoluce se začíná trhat, což znamená, začínají se oddělovat dvě úrovně od sebe. Těch, který budou směřovat do dalšího kola a těch, kteří budou postupovat směrem nahoru, vejš, budou do další otáčky evoluční. Jo? Můžeme to vzít jako první a druhou úroveň. Tak jedny už jdou do té druhé úrovně, a ty druhý, ty půjdou pořád v tom kruhu, jako budou dál pokračovat. Jo? A samozřejmě by to znamenalo, že se tady budou oddělovat dvě evoluční úrovně. Já nevím, jakým způsobem. Může to být masakr. Ale taky nemusí. Já nevím. Já to fakt nechci říkat. Mám teda tušení, jak to bude probíhat. Nicméně je dobrý vědět ty základní informace stvořitel nastavil stvoření tak, že je to komplex, komplex veškerých, všech možných faktorů, které se do toho můžou promítnout, co znamená planeta, země, slunce a tak dále a tak dále. Proto bylo řečeno, sledujte znamení na nebi a na zemi. Jo? A když uvidíte, že se něco děje v souvislosti s tím procesem, například, že se něco ukazuje v rámci lidských společností, že například začne odcházet obrovské množství lidí a tak dále, tak budete vědět, že čas je blízko, že čas nastává, jo. A ono se může stát, že ta předzvěst to, té blízkosti času se začne odehrávat tento rok. A pokud by k tomu došlo, nebude to až moc příjemná Příjemná podívaná. Nicméně, neber, jako opravdu nespolehat na to, že do toho šáhne stvořitel. Takže e, záleží na celospolečenském klimatu, jak moc ti lidé v rámci toho trhání těch paradigmat budou tlačit na pilu. jo? Protože ten tlak, ta energie vyvolává urychlování procesů. Jo? Takže ono se opravdu může stát, že to bude mít velmi drsný, velmi drastický průběh, ale taky se může stát, že ho ani nezazne, nebudeme zaznamenávat příliš, že se to děje. Jo? Že tam bude nechaný prostor pro takový ty neškodný, <laughs> v podstatě, který sice jako pokračují dál pořád v, te, v, tém, že, v témže životním cyklu, takže se nikam neposouvají, ale protože jsou neškodný, tak tady můžou zůstat jako a dožít si svý životy a tak dále. Ale už v příštím kole těch reinkarnací už se nenarodí. Budou čekat zase na další kolo, který se pro ně otevře. Jo? A to jsou, to jsou, prostě děje, které se odehrávají. Já o tom píšu na vláknech stvoření, nemá smysl to příliš nějakým způsobem rozvádět. Nicméně prostě určitý proces na této tý planetě se opakuje, neustále se opakuje a je neustále stejný pořád stejný. A my jsme v části toho procesu, ve fázi toho procesu, kdy ta společnost buď to přejde do vyšší roviny evoluční, a nebo se vrátí na samotný začátek, který se tu odevře třeba za, já nevím, pět milionů let, já nevím, jo, a pak zase vstoupíme do principu evoluce jo? a tak dále, tak dále. Takže teď nastává tenhle ten proces. Jak bude rychle, jak bude silný, to se nedá predikovat, protože všechno, co lidstvo dělá a lidstvo má svobodnou vůli, tak do toho zasahuje. To jsou všechny války, které se rozpoutávají a tak dál. A ačkoliv se to nedá někde jakoby přečíst, nedá se to sehnat tyhle ty informace, tak někde podle mě existují. Možná někde třeba tak v vatikánských archivech nebo někde. Vypadá to, že mocní o tom vědí a že se snaží do toho zasáhnout, že se snaží vyvolat změny. Tady je, a už na to přišli, už to pochopili, tam a kdysi dávno na, na, v rámci toho stvoření člo, dal Bůh, pomyslně teda stvořitel, ne Bůh, ale stvořitel, dal bytostem svobodnou vůli a řekl jim, vy si můžete volit svoji cestu, vy můžete rozhodnout, ale já vám nedovolím, abyste vytvářeli budoucnost, která vede ke zkáze. A on si vymezil, když bys to předvedl do matematiky, jakoby pomyslně, tak on si vymezil jedno právo, že ty vytvoříš nějaký příklad, nějakou rovnici a máš nějaký výsledek. Jo? A on má právo k němu přidat svoje číslo. Ke každému výsledku on může přidat jedno číslo. Takže ten výsledek bude vždycky 100, řekněme imaginární číslo 100, což znamená, on vždycky, když ti tobě něco vyjde, máš dosáhneš nějakého výsledku v tom životě, on má právo tam přidat jedno číslo do toho příkladu, by pomyslně, takže ten výsledek je vždycky 100, 100, 100, 100. A to znamená, že když ty se podíváš ve směru do budoucnosti, tak je daný, že ta budoucnost je neměna, je daná, protože ten stvořitel nedovolí, aby se ten děj vychýlil. Protože vždycky tam vloží to, ten, jeden, to, ten, jeden, krok, který to narovná zpátky. Jo? To je, jak oni říkali, že měli ten looking glass a koukali do té budoucnosti. Jo? To, je, to, jsme zpátky někde u několik, nevím, 20 nebo kolik let. A tam se ukázalo, že když se dívali na tu budoucnost a vytvářeli nejrůznější projekty a plány, když uděláme tohle, tak ta budoucnost byla furt stejná. V tom dalekém pohledu ta budoucnost se neměnila. Vůbec se neměnila. Pořád, pořád ten výsledek byl stejný. Takže nelze na základě našeho rozhodnutí nějakýma válkama, nějakýma, já nevím čím, změnit budoucnost. Nejde to. Ten stvořitel má tam právo vložit ten jeden skutek navíc, který ji vždycky nasměruje tam, kam má jít. Jo? Ale to je hodně dobrý, to je pro mě ale velice optimistický. No když samozřejmě. Dívám se z tohohle úhlu pohledu, protože Nem Můžete si tady dělat idioti, co chcete, ale ono to stejně dopadne jako jinak. To jsou přesně ty situace, s kterými vám podle mě tady nikdo nemůže počítat. I kdyby to byl opravdu jako grázel a fakt to dělal záměrně špatně a záměrně chtěl snižovat vědomí a záměrně chtěl lidi držet ve strachu, protože víže, že je tak snáze ovládá. To je úplně jedno. Že ve je finále to... se to potom ukáže, jako že to v podstatě pro, pro ten celek jako takový z toho nadhledu bylo vlastně dobře. Je to, vlastně, nebo výboje. je to vlastně pitomost, protože ten stvořitel, Udělá něco, kdy vlastně z toho, že někdo se třeba snažil poškodit lidi, tak on udělá výhodu pro ty lidi. Jo, prostě on to změní. On má to právo tam prostě vložit ten jeden skutek navíc, aby ta budoucnost z pohledu bytosti nemohla být špatná, aby byla vždycky dobrá. Mně to přijde přesně jako ten uh, obraz toho Simarillionu, nebo jak se to jmenuje ta kniha? Ty to budeš asi pro znát. Silmarillion, jasně, pán Prstyn. Silmarillion, jak oni tam hrajou, já jsem to slyšel vyprávění, jakoby, jak vždycky tam hodí tu faleš a on tou faleš. Jo, ší, ten, ne, ten, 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 Melkor, ten Melkor, nebo jak on se jmenuje, tak se mu to snaží rozbíjet, hmm. a hrát tam tu svoji hudbu. No a on vždycky... Ten jeho part zakomponuje do té do hudby celkový, takže vlastně on nemůže změnit tu vůli toho, a to je přesně to, co dělá ten stvořitel. Takže ono to nejde změnit. Jo, já to říkám, ten příklad s tím, že ten matematický příklad, že a je jedno, jaký ty máš výsledek, protože on má právo k němu vždycky předat jedno číslo, kladný nebo záporný. Takže to je jedno, co si vypočítal si. Ale víš, co to třeba, víš, co to vychází pro mě třeba prakticky tady ta informace, že když budu mířit, dejme tomu, do budoucna a bude mým cílem 85, tak já ve finále nebudu mířit na 85, ale na 80 nebo 90. Že vlastně, čím to bude konkrétnější, tím víc tam vlastně umenčuju ten zásah toho, aby to mohlo být harmonický, jestli mi rozumíš. No, nevím. <laughs> to je jedno. Že tam počítám s tím, s tím číslem navíc, jako. Víš, jako rovnou, v něčem, co, člo, co, člověk třeba bude dělat. Protože člověk má tendenci být perfektní a když jsi vlastně perfektní, velice často zjistí, že nic jako dokonalého neexistuje. A že je dobré dopředu plánovat nebo očekávat vlastně jako tu nedokonalost jako takovou, protože ono to něco, ten osud nebo to božství nebo něco, to vlastně do té dokonalosti takový jako dotvoří, ale bez tvýho zásahu, bře ty bys to už dokonalý nedokázal udělat. Jo? Ty to dokážeš říkat jenom do nějaké formy, která se tomu bude přibližovat a pak to vlastně necháš být a ten, ten vesmír to do, dorovná. Do tému no, tému. Tam, je, tam je chyba, protože původně to slovo dokonalý vycházelo z tvaru dokonáno. Je to dokonané, ale to neznamená, že to nemá pokračování. Jo, my jsme si tam dali to, že už to nepokračuje dál, že je, je, to stav, který už je absolutní. Ale ten absolutní stav ve stvoření neexistuje. Což znamená, ty můžeš jenom dokončit určitou etapu, ale to má pokračování. Takže ty nikdy žádný dokonalosti definitivně nemůžeš dosáhnout. Protože vždycky se ti otevře další dokonalost, která je tam dál, za ní, zase další a další a další. A vždycky, když dosáhneš ty jedný, tak najednou řekneš: Počkej, hele, ale dále zase něco je. Kurva, co to tam je, ty vole? Já už myslím, že mám hotovo a ono nic, ne? Takže znova, znova jdu, dál, jdu dál, jo, protože v tom tvoření a, a v těchhle těch je vlastně smysl stvoření. To je smysl lidské existence. Jakmile vyřadíš tvořivost z lidského života, tak celý vesmír jako z pohledu duší zanikne že nebude mít smysl. No, mně to přijde zajímavé, že tohle je takový hybný princip vlastně jako toho života, tam se dotýkáme života samotného. A on na jednu stranu je něco, co vlastně globálně společnost pořád nějakým způsobem posouvá. Ať už technologicky, ať už duševně, ať už takhle. Ale z toho zaujatého pohledu, když si vlastně přímo uvnitř toho děje, tak ti to vlastně může připadat vysloveně destruktivní. No. Že vlastně se furt toužíš, furt se honíš za něčím, co vlastně nemůžeš uchopit. Že to je v podstatě úplně nějaký, já to cítím jako nějaký úplně latentní jako stav nespokojenosti uvnitř každého z nás, který hmm. se snažíme nějakým způsobem eliminovat. Já si třeba pamatuju, když jsem tenhle stav začínal vlastně jakoby přijímat, že jsem si uvědomil, že není není právě jakoby účelem ho změnit, ale přijmout že je součástí toho života, jakože ten, ten motor no. třeba. A když no. může, už ať to tady, už ať to nejede, vole, už to musím mít hotový, už to musím jako něco. A pak no, to nebudu mít hotový nikdy. Možná no. mi pomohlo takový přísloví, nebo někdo kdysi řekl, už si to kdo, že není kam pospíchat, máme na to totiž celou věčnost. Víš, no. aby se tak nejednou ulevilo, ale <laughs> mám na to celou věčnost. Je, je to pravda, ono, to, tohle je to, to je příběh o stvoření, a je to vlastně o počátku duše. Ono se něco z toho dostalo ve velmi překroucené podobě do Bible, ale je to celý vylhaný, protože tam se mluví taky o tom poznání. Jo? A je to o stvoření jakoby pomyslně duše, protože tvo stvořitel vytvořil princip, který dokáže stvořit duši. Je to takový ten květ života, třeba planeta Země je nositelem toho květu života a ona dokáže vytvořit duši. A prvotní stav duše je blaženost. Ona je vytvořená v absolutní dokonalosti. Problém téhle blaženosti je, že ta duše je současně v nevědomosti. Ona neví, kdo je ona sama, protože byla vytvořena. Ona to nevytvořila sama. On, něco jí vytvořilo tu duši, někdo jí vytvořil tu duši. Takže ona je v hluboké nevědomosti. A to způsobuje, že okolní děje, protože vesmír není prázdný, ten děj se okolo ní neustále odehrává, tak způsobí ten děj, způsobí, že na základě toho, že ona je nevědomá, ho neumí udržet. Ten děj, okolní děj, rozbije tu její jakoby pomyslně dokonalou tu blaženost. A jedinou cestou, jak se navrátit k té blaženosti, je poznat sebe sama. A to je cesta, na kterou se ta duše na počátku vydala. Což znamená, ze stavu, kdy o sobě absolutně nic nevím, netuším, kdo jsem, tak se vydává nad stranu, kdy vím, kdo jsem. A teprve na základě toho poznání, té moudrosti, toho vědění, ona se může posunout zpátky do stavu, kdy je opět šťastná, protože dokáže procesy, které se okolo ní odehrávají řídit. Už jim nepodléhá. A ona se musí naučit, kým je, aby dokázala ten vnitřní stav udržet. Na začátku to neumí, na konci v tom bude absolutně špičková. Jo? Bude super pro ní, že dokáže udržet pocit, náladu, jakou, pro jakou se ona sama rozhodne. Už to není faktor, který přichází zvenku pro ní, ale je to faktor, který si ona sama vytváří. A když se podíváš na lidstvo, na všechny problémy lidí, tak jsou způsobený tím, že oni si neumí určit, jak se mají cítit. Neumí o tom rozhodovat. Podléhají stresu, protože někdo na ně něčím působí. Podléhají vnějším okolnostem. Kdyby dokázali být šťastní bez ohledu na to, co se okolo nich děje, tak nemají žádné problémy. Samozřejmě neberu to tak, jako že idioti, jako jo, že ty vysmátý blbí. Jo? Ale a, to, že neumíme řídit svoji psychiku, svůj vnitřní stav, Rozhodovat o svých náladách a o svých pocitech způsobuje, že nás lidé dostávají do depresí, že nám vnucují podmínky života, že nám vnucují to, protože jak oni nás zblbnou, nabídnou nám, že budeme šťastní, že tím, že přijmeme podmínky, které oni nám nabízejí, budeme šťastní. Když je to šťastná, tak řekne: Ale ty mi nemůžeš nic dát, já už šťastný jsem. Takže vyfiď. Jo, ale oni přijdou za tím člověkem a ví, že není schopen udržet svůj vnitřní stav, takže oni ho nejdřív udělají nešťastného. Přijdou a začne válka. Začnou vraždit, okolo něj všude vraždí, všichni se zabíjí a pak teprve za ním přijdou a řeknou: My tu válku ukončíme. Ale ty musíš vstoupit do našeho systému. Jo. A ten člověk, protože opravdu není schopen řídit svoje pocity, tak se spolehá, že oni vytvoří pro něj ten vnitřní stav blaženosti, štěstí. A začne jim důvěřovat. Přestože jsou to vrazy, že jsou to podvodníci, ale protože je tak pod vlivem těch vnějších okolností, nedokáže se od nich odpoutat, tak ho ty vnější okolnosti melou, o něho drtí. A to je vlastně to, co řekl ten jako stvořitel, to je duši, když za ním přišla a stěžovala si mu, že ten stav, který měla na počátku té, tí blaženosti, že byl tak krásný, nádherný a najednou prostě od ní utíká pryč, tak on řekl, no ty se vydaš, na, já tě pošlu na cestu poznání sebe sama. A na konci, až budeš vědět, kým jsi, tak teprve tehdy si ten stav uvnitř dokážeš udržet, protože dokážeš poznat, co máš v sobě vytvořit aby to fungovalo. Teď to nevíš. Na konci to už budeš vědět. No? Takže touhletou cestou evoluce my procházíme. Je to cesta sebepoznání. Nic jiného tam není. Jak si lidi myslí, já nevím, jo, že musíš něco získat. Ne. Ta duše byla obdarována vším od počátku. Má všechno, co potřebuje, ale musí projít tím poznáním sebe sama. No, krásný. to je všechno. Krásný je takový paradox, který mě k tomu jako na Moc hezky z toho opravdu jako řekl. Tohle bych si několikrát zopakoval. A napadlo mě k tomu, že když jsi opravdu blízko k tomu poznání sama sebe, tak je to většinou kolem toho momentu, že si uvědomuješ, že nic nevíš. No jasně, no ale <laughs> je to paradox. Jako. Do, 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 do té míry, kdy jsi přesvědčený, že toho víš opravdu jako mnoho, tak jsi v podstatě úplně na začátku. Čím jo. víc odhaluješ, že toho nevíš, tím víc vlastně odhaluješ, čím jsi. A možná až nebež vůbec nic, tak budeš sám sebou. Mě, mě, já říkám cesta poznání, ale ve skutečnosti je to vlastně cesta zkušenosti. Jo? Hmm. Protože všechno, co zažíváš, se přenáší na bytostnou podstatu tvojí. Pokud se je to tam přeneseno, tak uh, už je to tam na věky věků. Samo poznání je nedostačující. Jo? Nestačí, že to máš zapsaný v hlavě. To je stav, uh, který je prvotní. Jo? A přijde informace k tobě nějaká. A ta informace by ti měla říct, jo, jsem tím, anebo nejsem tím. Jo? Z pohledu stvoření tím už jsi. Ale neumíš to používat. Takže se to musíš naučit používat. Jo? Ve chvíli, kdy se to naučíš používat, tak se to stane součástí tvojí bytostní podstaty. Ta zkušenost. A od té chvíle už tím jsi. Je to takový proces poznání, zkušenost, poznání, zkušenost, poznání, zkušenost. Proto vždycky říkám, dejte si pozor na to, co si do toho života objednáváte. Protože jakmile vyslovuješ, já bych chtěl, a je úplně jedno, co to je, rozehráváš tu hru toho stvoření, že přijde zkušenost. Okamžitě za ní přichází zkušenost. Takže dobře si rozmysleli jestli tu zkušenost chceš zažívat nebo ne, třeba můžeš říct, hele, já bych chtěl být bohatý. A to stvoření řekne, a ty s tím ale nemůžeš zacházet. Ty nemůžeš být bohatý. Bohatý uh, budeš, když sebe bude podnikatel. Když budeš umět vytvářet peníze. Když budeš umět tady lensto, jo. No a teď tě to vrhne přímo proti zdi, do který napálíš, protože řekneš, tohle já nechci, tohle já nechci, tohle já nechci, tohle já, nechci, tohle já. a to stvoření tě no, tak nemůžeš být bohatý. Jo? Tak to bývá, no, že většinou, když si něco zažádáš a většina lidí si žádá naprosto nevědomně, tak ti hned ten prostor ukáže jakoby, tu cestu k tomu. A ta cesta no. pro tebe velice často bývá buď bolestivá nebo zoblekovaná a ty to máš za to, že se ti dějou věci, které nechceš, ale ten prostor ti jenom ukazuje tu cestu, kterou ty jsi jako vybral, ale je potřeba ji No musíš se tam dostat. Do toho stavu, jo, který jsi si vybral, se musíš dostat. Jo? A to může být peklo. Doslova a do písmene peklo. Na zemi. Jo? Často to tak bývá. No. Mě by zajímalo, když jsem, si, kdy jsem si zadal tu žádost, možná někde kolem toho 13. roku, víš, jako, že bych chtěl být třeba chytrý nebo moudrý, nebo něco takového, třeba jsem poslouchal, když jsem blbec. Víš, tak jsem si chtěl zadat jako třeba, být, já bych chtěl být moudrý. No určitě to já, tam spustil, bylo. Pustil Spustil jsem si krizi 13 letou, bych mohl zmoudřit. No, určitě to tam bylo, ale ono zase na druhou stranu, kdyby s tím už, už jakoby pomyslně nebyl, tak se ti ta cesta ani neotevře. Ono je to vždycky tak, že my, aby jsme k, nějakému cíli se mohli vydat, tak napřed musíme uh, vytvořit jakoby otázku, jo? Ne nejdřív se musíš umět zeptat, jo? To znamená, uh, mohl bych být moudrý, jo? uvádím příklady, to nesmysl, jako jo, ale řekněme, mohl bych mít moudrý, ale to znamená, že už ten tvůj vnitřní stav tě vede k tomu, že tu moudrost chceš. Jakmile to v tom stavu není, tak ty se na to nikdy nezeptáš, nezajímá tě to, jdeš úplně mimo. A ani to slovo moudrost nic neřekne. Teprve, když si za tou moudrostí něco představím a řeknu si, hele, to by mohlo být tohle a to by se mi líbilo, tak vyslovíš tu otázku, že bys to třeba mohl chtít. A to formuje tu cestu, po který ty se vydáváš. Protože teprve, když začneš jakoby pomyslně, když na, dohlídneš na to, na co se chceš zeptat, tak v tu chvíli už se můžeš zeptat. Víš, jak to myslím? Jo, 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 to cítím, to za to. Mně přijde i zajímavé, že vlastně člověk, když si tam zadá, že by chtěl být moudrý nebo klidný nebo něco takového tak vlastně už je to moudrý. Nebo no jasně. už volí z toho klidu. Protože to je docela už. moudrá žádost, si myslím, nebo takový jako... Už si mluvíte priority, že jo? Trošku jako jinak. No já nevím, chci mít svaly, nebo chci mít... Týt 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 řekněme, a, a pasát, řekněme. řekněme, že z 99% by mělo to být tak, že už ví, o co jde, jo? Samozřejmě tohle to se jako je hodně těch 99% platí od našem duchovním stavu. Ne, když řeknu, já chci být bohatý, protože to se nás netýká, to je prostě halda peněz někde v bance a podobné věci, takže ten prožitek tam není žádný. To je jenom představa, že pojedu na dovolenou a, a, poletím letadlem a budu mít luxusní auto a podobně, ale není tam žádná informace o, o, mně. Ve mně je jenom touha mít ten obrovský ranec peněz, to je všechno. Jako, jo takhle žije 99% lidí na téhle planetě, bohužel. Ne. Je to tak. Ale Honzik tady dostal nebo poslal zajímavou otázku. Mě by zajímalo, jestli si pamatujete na moment, kdy jste přestali pochybovat o tom, že smrtí to nekončí, a nebo co to způsobilo. Pamatuji si nějaký takovýhle moment? No, klinickou smrt. Takový <laughs> dobrý moment, jako kdy ti to dojde. Ne? Chceš doporučit divákům nějak tenhle moment, jak prožít? Prostě <laughs> to jak prožít, ne. Víš, jak, jak jsme, jak jsme, závislí na ty návody a, a jak se ti to povedlo se dostat do klinické smrti? Jako? <laughs> jo, jako stačí, když uh, z vás... takhle, stačí, když jste tak, tak hodně nemocní, uh, že, uh, že, to hrozí smrti a doktoři z vás udělají simulanta. To jako je jako se stalo mě. No, jasně, no, takže oni tě vlastně nevezmou do nemocnice. Jo, jsi, tě, jsi zpom... Ale já jsem si vzpomněl ještě na ten vtip, jako ten simulant ze trojky zemřel. No, tak to už ale vážně přehnal. <laughs> no, něco takového, jo. jo. <laughs> tak to už teda. <laughs> no, takže, takže, no, pak ta klinická smrt je jako by celkem jako by jednoduchá záležitost. Nicméně, není to o té klinické smrti. Já si myslím, že první, první otázky na tohle téma, tak jsem se s nima setkal, když jsem byl malý kluk, protože já jsem měl schopnost predikce, takže jsem predikoval smrt ve svém okolí. A, a, jo, že jsem byl schopný říct někomu, jako, že zemře a takovéhle věci. Pak samozřejmě jsem prostě z toho byl absolutně zoufalý, tak jsem, že to nechci vědět. Naštěstí asi ty síly nahoře se nade mnou smělovaly a vzali to pryč. Takže určitýho jakoby okamžiku už jsem pak tu smrt neviděl. Bylo to strašný, strašný, jako Peklo na zemi, prostě něco, co... Já vím, že někomu by se to možná líbilo, jako já jsem z toho měl panickou hrůzu, protože jsem vždycky... Jeli jsme třeba, já nevím, na lyžařský zájezd a teď on končil a jeli jsme domů a oni... Jo, že do školy a tak, já, já jim říkám, ne, já do školy nejdu, já pojedu na pohřeb, zemře mi dědeček, jo. A takhle prostě jsem se bavil, jako to si přijdeš jak idiot, No a to, o to jsem přišel, ale myslím si, že tam uh, ta schopnost, že mi řekla, že je to všechno jinak. Jo, že to není smrt definitivní, jo, že kdyby to byla jenom obyčejná fyzická smrt, tak to nemůžeš vědět. Jo, takže se díváš z pohledu něčeho daleko vyššího, vyššího principu, než je ne nějakého, že tělo spadne do hrobu a konec. Jo. Protože tam je prostě princip, který uh, ti říká, že ta bytost prostě ne, ne, neumírá, přechází na, do jiné sféry, nebo tak jako něco podobného. Jo. nevím, já to neumím popsat přesně. No, tak tam, tam jsou ty počátky. Někde, někde. A tam jsem asi přestal jakoby přemýšlet, si klást otázku, jestli něco po smrti je, nebo není, tam si myslím, že se mi vyjasnilo, že tenhle svět není jediný, jediná, nebo to vnímání, které máme, není jediný možný vnímání, který existuje, jo, že můžeš vidět další rozměry, jo, ale musíš na to být jako připravený, duševně, duchovně na to musíš být připravený, abys to unes, jo? A tam je obrovský průser, když ty to dostaneš na servírování jako malý dítě, protože s tím se nedá vyrovnat. To je velmi těžký. Já mám i kamarádku, která měla něco podobného. Ta zase viděla všude lepky, například, když se podívala do zrcadla, tak viděla v smrt. A taky to, jo, pro to dítě je to obrovský trauma. To je prostě šílená záležitost. Jo, a... Um... Zvláštní, kolik lidí tohle má jako ve skutečnosti. Já znám hodně lidí a taky jsem procházel něčím vlastně takovým jakoby podobným. Jo. jo, v rámci blízkosti vnímání té smrti. Já bych odpověděl za mě, ale úplně nejupřímněji vlastně jsem nikdy nepřestal pochybovat. Jo, pořád vlastně můžu říct, že částečně jako pochybuju o tom, co je nebo není pro tom, po té smrti nebo takhle, protože to si myslím, že je daleko jako smysluplnější. Jo. Že vlastně pořád tu pochybnost si tam nechat, jako co já vím, jako může se mi všechno zdát, tohle celý může být jenom sen, jako všechno mohly být iluze, všechny ty moje zkušenosti mohly být nějaký, co já vím, mm. prostě pohlutky mm. mý, fantazie, nebo něco takového. Takže v tomhle jsem takový jako obezřetnější, ale dejme tomu procentuelně, je, je, je ta pochybnost, je drobná, jo, a není nějak, že by mě vlastně jako zžírala, ale nemůžu říct, že bych jako nepochyboval. Pochybuju skutečně jako ovšem a přijde mi to smysluplný. Ale ta pochybnost je jako nepatrná, je to takový jako uvidíme. A naopak dřív jsem byl přesvědčený, že vlastně po smrti vůbec nic není. Pak jsem byl přesvědčený, že po smrti, jako že smrti nic nekončí. A dneska to mám takový jako zdravě, si myslím. Pro mě. Mě to takhle vlastně jako vyhovuje jo, i si říkat, hele, všechno může být ještě úplně celý jinak, takže jako říkat, že stoprocentně vím, že smrtí to nekončí, ne, byť by to třeba procentuálně bylo na 98 třeba u mě, co jsem třeba přesvědčil. Je, to bylo, je ne, tu, je tu, dál. jo, je tu obrovský problém, že tahle sféra v současnosti prostě lidstvu odevřená být nemůže. Nemůže, je to zatržený, prostě jo, jako když uh, si představíš, že je jakási závora nebo jakýsi zámek na a téhle úrovni, na úrovni planety, který říká, že my odsuď vlastně do té sféry, kam odcházíme, nesmíme vidět. Nesmíme za žádných okolností vidět. Protože ve chvíli, kdyby se to změnilo, tak spousta lidí okamžitě spáchá sebevraždu, protože si řeknou, já jdu do lepšího. Jo, tady já nemám co pohledávat. A oni si to říkají i tak a to neví neví, jestli po té smrti něco je. Teďka si zkus představit, co by se dělo, kdyby to věděli, že tam skutečně existuje lepší život. Jo? Nebo ne lepší. Neřeší se tam problémy. Řekl bych, ne, není to lepší život, ale neřeší se tam žádný problém. Je to takový ale stav To vydává, smysl, proč jsem k té sebevraždě vlastně nesáhl těch 13 let, co jsem vlastně nemyslel na nic jiného. A to je to, že já jsem se i natolik nenáviděl, že i tohle jsem si zakazoval. <laughs> tak kdyby náhodou to potom někde bylo lepší, tak najusté. Prostě ne, ne, ne. Ty vydržíš, no, ide, <laughs> Ideální stav, ale a, a když by se spodíval na svůj život, jakoby na průběh svého života a, v minulosti, například a, na minulý životy, tak by si objevil, že se to tam už stalo. A tenkrát se to udělal. A díky tomu, co jsi to udělal ty. No, protože ti byl naservírovaný ten tvůj život. A díky tomu, že jsi to dokázal, že jsi to ustál tak z tvýho života navždycky, na věky tahle fáze zmizela. Už se ti nikdy nevrátí. Máš, ji vyřešenou, máš ji vyřešenou, na věky věku. To je milé, tak to už jsem uděl, udělal, jsem krok jedna. Jaký byl krok jedna na tvé celoživotní duchovní cestě? Víš, jak až budu, já tady 90 lety nějaký někde a no. třeba to někoho bude zajímat, někdo se mě na to zeptá. Tak během tohle života jsem se odnaučil se chtít zabít. <laughs> to je život. Jo, jo, ale jako nemyslíš si, on je to parchant. Okay. On ti tam, tam zase strčí něco ale a zase se z toho vojebeš, ale on to neumí jinak. To je nahoře, víš, dědek. A já... Fur, furt vymýšlí, to víš, že jo, ty si myslíš, že už to máš jakoby srovnaný, že si jeden problém překonal a on ti tam hned napere deset dalších. <laughs> jsme se nenuděli tady. No, aby se nenuděl. To... Jasný. Je to, je tak to... jo, hele, asi jsme se dostali k nějakému závěru Poslední otázka. prosím já... tě, jak slavil svátky ještě zajdá. Zajda, zajda, ten slavil svátky asi tím způsobem, že tady čuměl na... Chvilku jsem tady pařil uh, nějakou hru, tak se se mnou díval a tím to pro něj skončilo, takže uh, uvidíme, co, co přinese. Teďka, teďka, já bych měl mít vysílání příští, tenhle pátek vlastně, protože jsem neměl fakt... Uh, tady, já totiž ne, já jsem chtěl vysílat mezi svátkama, jo než jsem si uvědomil, že mě tady nejde internet, ne, protože my tady máme slabý vysílač a jakmile přijdou svátky, no tak děti zůstanou doma, všichni jsou na internetu, jo. A Asi, li to. No, to, by li to, to by zešíleli lidi, jako, jo, to, to je prostě, to se nedá, jo. No, takhle mi to blbne občas, jo, že je slabý signál na to, když tam na tom vysítí x set lidí, že. Takže hmm. jsem říkal, hele, já to zdávám, já to dělat nebudu. Protože bych přišel o nervy, takže to bude teďka v pátek. No a, a tam se zase uvidíte, se zajdou a on přijde zajda a bude vám něco vyprávět. Já dám odkaz na nonci, až, až to tak budete moci psát dotazy. Neptejte se mě na to, jak jsem přišel na to, že existuje život po životě. Můžete se zeptat na králíka, ale... Jo, můžete <laughs> se o králíkovi. A on je dobrý příklad, člověk je takhle vyzenovaný, jak s ním prostě nic nehne, jako celou dobu naprosto koncentrovaný, v klidu, tyjo. je Dobrý příklad náhodou. To je frája zája. Jo, on je, on, on to má, on to dává. Hele, to je... já ani neříkám, co on všechno zažil. Kdyby lidi věděli, kde všude byl a co viděl. Radši nemluvit. Dobře. Já ti užil jsem si to. nebudeš náhodou v Luštěnicích zase teď v Duhovce nějak nejbližší domů, že ne, bys pozval tam. diváky nebo něco podobného. Luštěnice jsou domluveny na únor, teďka je takový odpočinkový, přitom v únoru by se měly začít odehrávat nějaký už ty související děje s tou budoucností, s tím, s tím plánovaným nějakým tím. A jako přechodem do té, do, té, do té, lepší budoucnosti, ale jak, jestli to tak bude nebo nebude, na to se ptejte stvořitele, protože já už nemám příliš důvěru v ty predikce, protože ono to vždycky je, vypadá to jako jo, že jo, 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 akorát se banuješ. Takže uvidíme, co přijde a jak to bude. Nicméně, kdyby se nestalo nic závažného, no tak setkání v Luštěnicích, v únoru, ale je to snad 19, já nevím, tak nějak jako já nevím, jo, je to přesunutý už na druhou hodinu, původně to bylo o čtyř, ale přesouváme to na druhou hodinu, takže uh, se nám tam nechce potom sedět až do půlnoci. No a uh, moje vysílání v pátek, a to je vlastně zatím všechno, články na vláknech stvoření vycházejí, uh, myslím si, že teďka jsou hodně zajímavý, protože právě to, co jsme se bavili teďka s Jardou o tom stvoření, tak je tam podáno s rozumitelnou formou, ne tak, jako když blablím do mikrofonu, protože to je to trošku nesouvislý, ale je to tam jakoby postupně, krok za krokem vysvětlovaný, jak to funguje v tom našem stvoření, tak třeba pokud budete mít zájem, tak se tam můžete jít podívat a přečíst si nějaké ty článečky. Myslím si, že jsou teď hodně zajímavý. Je zajímavý i to, že se ta sféra odevřela teď, protože ještě nedávno jsem do ní jakoby nenahlížel, neviděl jsem do ní takže teď ty události podle mě skutečně už dospívají k tomu závěru, k tomu konci, protože jinak by taková bytost, která by ty informace přenášela jakoby lidem, tak by neměla příliš dlouhé trvání. Protože to se moc v ním úplně do krámu nehodí, aby tady někdo šířil. Informace o tom, že Bible je nesmysl, že je celá vymyšlená a ještě to logicky i vysvětlil, jak to v tom vesmíru funguje, no tak uvidíme. Uvidíme. Snad, snad to dopadne všechno tak, jak si myslíme, že to dopadne. Jak jsme říkali, Jarda se, Jardovi se to líbilo, stvořitel nedopustí, aby někdo určil jinou budoucnost než tu, kterou vybral on. Prostě to nejde. nejde. Nejde to, nejde to. Můžete samozřejmě experimentovat, můžete dělat pokusy, ale ten výsledek té aktivity vždycky on určí tak, aby byl přínosný, aby směřoval k tomu cíli, který on předurčil. Takže tam skončíme tak jako tak, ať si dělá každý, co chce. Takže do nového roku přeju štěstí, spokojenost co nejméně stresu, co nejméně negativních událostí, i když se jim asi nevyhneme a, a víru v to, že to nemůže špatně skončit. Člověk, který chce něco zažít, to zažije, takže nechtějte zažít ty špatné věci, představujte si, že to bude dobré, že to všechno dobře dopadne a budete zažívat tuhle variantu v budoucnosti. Tak, já ti moc děkuji, moc jsem si to užil, budu si těšit na další vysílání, anebo osobně v luštěnících. díky, ahoj. Já děkuji a budu se těšit příště na s Jardou, anebo u mě na mém kanále. Na shledanou. Tak jo, to bylo dnešní vysílání, věřím, že se vám líbilo. Pokud byste chtěli, můžete mě podpořit třeba nějakým dobrovolným příspěvkem. Moc vám za to děkuji. Případně v úvodním videu máte ten QR nebo jak se to jmenuje. Případně se můžete stát členy YouTube kanálu Skutečný život a tímto způsobem podporovat. A nebo se můžete připojit k členům na Hero Hero. Odkaz máte dole pod videem. Na Hero Hero pravidelně vždycky losuju jednoho člověka, který má následující akci na ten daný měsíc zcela zdarma, ať už bude jakákoliv, anebo nějaké další zajímavé soutěže. Budu vymýšlet a vymýšlím. A máte tam videa v předstihem, máte tam videa bez reklam a tak dále. Zase... Živě na YouTube můžete sledovat momentálně třeba jako člení klác, dotazy a takhle, takže nějaký výhody, aby pro vás byly a z toho, co plynou. Ještě mi napadlo jenom k tomu Honzíkovi, co se vlastně ptal, ještě jedna věc bych rád dodal, že mně život, který by končil smrtí, nedával smysl. Takže já jsem v tom našel i jako čistě jako logiku. Jo? Opravdu jako logicky jsem takhle se jako do, dobral k tomu, že vlastně nedává smysl, aby po smrti nic nebylo. To by ten smysl samotný život neměl vlastně jako ve skutečnosti. Pak by nemělo cenu tady vůbec být. Jako vůbec. Takže to je jedna věc. Pak tady mám pozvánky teda na ty jednotlivé akce. Momentálně první je tady na místě transformační seminář na Vysočině, kde budu na Vysočině, proč jsem řekl na Vysočině? jestli to je na Vysočině. Je to možný, <laughs> že to bude Vysočina, ale asi ne, tam jsem byl už. Transformační seminář 3 studně, hotel Horník se mnou a s Andreou Svobodovou, kdybyste chtěli. Odkaz máte dole pod videem na moje webové stránky, tam už máte semináře rozepsaný a přímo pro kliky na jednotlivé akce. Pak tady mám akci samostatnou svoji v Kolíně, to je jednodenní hluboce transformační seminář, velice intenzivní, je jenom na jeden den, takže nejlevnější, nejkratší, ale i tak si myslím, že vám pomůže hodně do života. Kdybyste chtěli, tak si napište případně na e-mail tam se dozvíte další detaily, pak tam mám transformační pobyt v Pozlovicích se mnou a Sierkou Ledvinkou od 13. do 17. třetí hotelu Ogar. Pak tady máme další akci, to je moje uh, samostatná akce v Krkonoších pobytová, je prodloužený víkend. Takže kdybyste chtěli na tuhle akci, případně tady máme transformační dovolenou na krétě, ta už se začíná hodně plnit, tak tam případně uh, nějakým způsobem jak to říct, nezdržujte, neotálejte asi, kdybyste si chtěli zúčastnit. Ještě navíc jsem si vzpomněl vlastně do konce ledna, je tam zvýhodněná cena, jako ten first minute vlastně v rámci cestovky nám to umožnili vlastně do konce ledna mít levnější, takže kdybyste chtěli, tak opravdu neváhejte, protože to budete mít i levnější a nejenom, že se na vás dostane, ale ještě ušetříte. A pak další je akce 5. až 9. 6. zase se mnou a Sirkou, to bude transformační dovolená v Alpách, tak na to se taky moc těším. Tak jo, věřím, že se vám dnešní vysílání líbilo a já se budu těšit zase brzy na viděnou u dalšího vysílání. A co vám daří, mějte si krásně, krásný vstup do nového roku a mějte se krásně. Ahoj.